Vážení přátelé, dobrý den. Pozvání na dnešní schůzku přijal zpěvák, renesanční člověk Matěj Rupert. Vítej. Ahoj, dobrý den. Matěj, já jsem musel nahlédnout do análů Abych vůbec dokázal zjistit, kdy my dva jsme se poprvé viděli. A já si myslím, že to vím. A pokud... Já si myslím, že to taky vím. A pokud je to, pokud je to chyba, tak sváň, řekni ty. Já bych řekl, že to bylo v roce 2001. A bylo to shodou okolností moje první takový jako, jako jiný focení, než je třeba focení kapely. Na to máme našeho dvorního fotografa, Romana Černého Bleka. A to bylo pro nějaký časopis a byla to móda. O tom jsem fakt přesvědčený. A jsi si jistý tou to... nebo to byl být rok taky i klidně rok 2000. No já bych, řekl, já bych typoval později, já bych typoval dva nebo tři, jo, a byl to, to časopis, byl to časopis Kvo, ano. Kvo, což byl ano. u nás předchůdce časopisu Maxim, ano. a byla to móda, a přesně jak říkáš, a, byla ta, a byli jsme na tenisovém kurtu, ve, ne, ne studulky, jak se to jmenuje, ano, studulky. Někde, někde, takhle Někým jsme byli. plavečák právě ve studulkách, tak tam vedla a Já si to přesně pamatuju. A pamatuju si, že tam byla nějaká m, modní stylistka a mm -hmm. a jelikož tam se mnou byla focená i nějaká modelka, tak ona ji jako převlíkala mě taky, že jo? A pamatuju si, že tí slečně přinesla i nějaký jako kalhotky a ty kalhotky neměly spodek. Jak to? No já to ne... jsem to taky nepochopil. To mají všechny, ne? No tyhle ne, no, existuje, nevím, takový kokou, Kurví gatě, nevím, jak to jako nazvat, ale prostě to, na určitých partích, ne, vlastně nevím, jako, no a teď pamatuju se, jak ona říkala, to se mám jako na sebe vzít, protože ona měla takový tenisový, takovou tu krátkou sukingu, ona říkala, jo, ale jako jo. tohle, to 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 jako, nějaká, to bude, to bude když se zvedne vítr, tak, no. tak jako všichni uvidí jako všechno, protože to jako bylo prostě takhle. Ale ona byla nějaká mladionka hrozně. No tak o to víc se jí nedivím, že jako se ozvala, takže nic jsem neviděl, proto to nevyprávím, ale jasně. Jenom, že... jasně. Tyjo, to já, to, já teda je mimo mě, že to byla nějaká šestnáctka. No tak ty jsi komponoval už mezi tím. Ty jsi, jsi tam sfotil dokonce ze zhora, my jsme leželi na té Antuce, myslím. Taky, taky, ano, ano. Že jsi byl na tom Empireu a... To si pamatuju. A měl jsi tak o 30 kg víc, než máš teď, si myslím. Měl jsem 110, no. no. V té době. Ano. No ale po, pozor, pak jsem extrémně rychle zhubnul. Ano, to si taky pamatuju. A v roce 2004 si s Danem Bartou a Helenou Vondráčkou zpíval na první akci naračního fondu Kolečko. Ano, a zpíval jsi tam živě, sám si se doprovázel na nějaký klavír nebo co mm -hmm. to bylo. Bylo to moc hezký. Na to máš nějakou vzpomínku? No, já si jenom vzpomínám, že jsem byl nervózní, aby tu fotku vůbec někdo vydražil. Jo, no, a ta fotka. Já <laughs> Vy... jsem si říkal, jestli jako, nejsem úplně k ničemu, aby to ničemu pomohlo. Takže jsem jako byl tak jako, trochu ne... nervózní. A vím, že jsem při... přihazoval sám na sebe. Prosím tě, a ta fotka byla, to byla ta fotka od toho tygra? ne, ne, ne Nevíš? Tam jsme spolu taky něco fotili. Protože my neví. jsme fotili uh, ještě na zoblad na film, jsme fotili ano, u, u tygra, jak, ano. jak čepuješ pivo. Ano, a to byla ona. A to byla asi ona. Ano, ano. Takže ty si tam vlastně, my jsme tam dražili tvoji fotku a ještě si si to odspíval. Charitativně. A takto. ještě jsem si přihazoval na vlastní fotku. A, a, mě... Ano, ano. To, to, ale konce a ani nevím, tenkrát on to, ale on to koupil někdo. On to koupil a myslím si, že to bylo poměrně úspěšný, že, že jako se vydražilo docela dost peněz. Nejenom za tuhle tu listu fotku. Jo. No. No, já jsem no. byl trošku zklamaný, ale to pak jsme si to vynahradili jako, jako jindy. Hele a teďka ještě teda tady mám v poznámkách, že... A to, to už to nebudu opakovat. Jo, a teď ano, už to vidím, prosím tě. A potom byla další akce. To bylo po pěti letech, kdy Kolečko mělo pět let. A to jsem se tě schválně chtěl zeptat, protože my jsme se potom viděli velmi málo, nebo možná vůbec. To byl rok 2009, a Kolečko slavilo pět let ve žlutých lázních. No. A tam byl takový sled. Uh, sled uh, jak to mám říct? Tam byl takový, jste v pohodě. Tam byl takový sled různých kapel a vy jste byli úplně poslední z Manky Business. Uh -huh. A došlo k nějakému problému, to si pamatuju. Protože vy, vy jste přetáhli kvůli tomu, že všichni přetáhli, tak vy jste přetáhli tu hodinu 22.00, kdy jste mělo skončit. Uh -huh. A vím, že se to někomu z vás nelíbilo. To se ke mně dostalo z, z nějakého důvodu, že vás jako utrhli. A to nemáš vzpomínku? Tak tohle si vůbec nepamatuju. Já si pamatuju, my jsme tohle ve žlutých lázních zažili párkrát i sami, protože Aha. my za normálních okolností slavíme v květnu narozeniny. Ano. A velice často hrajeme ve žlutých lázních, protože to je mm -hmm. skvělý mm -hmm. prostor a víme o té policejní hodině. A jednou se nám stalo, teda nás teda přímo nevyply, ale bylo to tak, že opravdu se vlastně sraždící tak trochu postrkávali s naším manažerem u, u té elektrické skříně, který to fakt chtěli jako schodit ty, ty, ty stiče. Ale my jsme v tu chvíli akorát skončili, že jsme třeba přetáhli pět minut. Ale je pravda, že na to, vím, že tam v téhle oblasti jsou na to lidi nějaký hodně háklíví. Hmm, tam totiž byl tam, tam všechno byl, tam byly. Nightwork, že jo, tenkrát, Dan, Dan tam byl, snad možná šbírka. Do ještě jinak David koler. Jinak samozřejmě oni, oni ty posuny by se vlastně neměli dít. Jo? Takže my jsme asi byli spíš naštvení z toho důvodu, že prostě kapely před náma nikdo neukočíroval ano, tak, aby ano, prostě ano. dodržovali časový harmonogram. Ano. Když se hraje nějaký festival venku a končí se mezi jednou a pátou hodinou ranní, je to ano. jako jedno, tak je to jakoby jedno, ono se to nedělá i tak, hmm. ale my si třeba na tohle s tom strašně zakládáme, že prostě pokud máme hrát 50 minut, tak prostě hrajeme 50 jasně, minut, jasně. protože to se prostě nedělá uči těm ostatním, uči těm pořadatelům a tak dále, ale evidentně to nebylo zas tak strašný, takže si to nepamatuju. No tak oni jako vlastně to je fair i vůči fanouškům, že jo? jo? Když no samozřejmě. Když se na vás píšejí, že jo? Přeši. A pak pak vás utnou po třech písničkách, tak to je blbě, jako blbě, že jo? Přesně. Ja. Takže, ok, ok. Uh, Matěj, prosím tě, ty si totiž vlastně častokrát propůjčil tvář, z kolečku, protože my jsme pak spolu dělali ještě jedno focení, černobílý, který pak vyšlo v knížce schůzky podle toho se jmenuje uh -huh. ten podcast vlastně. A tam si, tam si, mluvil, tam byla taková otázka pro každého stejná na téma svědomí. Možná si to nepamatuješ, protože já jsem s tebou o tom mluvil osobně. Uh -huh. Takže jsem jako vytrhl, vytrhl z, z, toho našeho textu, který jsem nahrál na diktafon, jsem, nebo z té nahrávky jsem vytrhl uh, takovou pasáž, ale já se tě na to pak ještě zeptám. Jenom mimochodem napadlo mě teďka, uvědomuješ si vůbec, jak ten čas letí, že jsme vlastně zažili už jako dvě dekády, vlastně, jako by, protože jsem si uvědomil, že třeba loni to bylo 20 let od vaší první desky. Mám takový ano, pocit. Ano, ano, my jsme vlastně loni slavili 20. výročí no. skupiny Monkey Business. Jo, tak, takže, no. takže letos to je 21 let. Ano, 21. rok. No. No. To tak. Ale on si to člověk jako uvědomí, jakože v momentě to je jako podobná věc, jako když jsem teďka nedávno měl narozeniny a bylo mi 43. Mm, mm. Vlastně, jak ten čas je právě plíživý. Ano. Stejně, jo, to je úplně logicky, to je, jak je relativní. Ano, ano, ano. <laughs> tak ty třeba, když vidíš, když vedle tebe vyrůstají tvoje děti, ty se s nimi každý den, tak si nevšímáš toho, jak rostou. No, ano, Logický, ano. jo. A nebo mi pés, to je jedno prostě, že? a úplně stejně vlastně to je jako 20 let, já mám pocit, že to hrozně jakoby uteklo, mm -hmm. ale mám furt pocit, jako by to bylo jako včera, i včetně toho mýho věku. Akorát pak, když to člověk potom teda asi nějak se sumarizuje, občas, teď je bohužel doba, kdy mám dost času přemýšlet, ano. tak jsem se najednou uvědomil, že on ten čas se samozřejmě podepisuje, to je jasný, nikdo nemládneme. a že třeba jsem si uvědomil, že už takových 15 let jezdím na lyžích v helmě. třeba mm -hmm. A že to přišlo úplně z nedadání, že jsem absolutně vlastně. To nebylo tak, jako teď mám najednou z ničeho nic strach, koupím si helmu. Vůbec. Mm -hmm. Prostě najednou jsem šel a koupil jsem si helmu a začal jsem jízdit. Přitom jsem prostě do 30 let nebo do, do, do 28 jezdil ve helmy a vůbec mě to nenapadlo. Dokonce yes, si pamatuju i doby, jsem říkal, proč mají ty helmy? já jsem ji jako dítě prostě měl kokrháče no, že jo? máš no, prostě no. kulicha kulichá, jedeš ze svahu dolů, že jo? Pak jsem si uvědomil, že jezdím ním pom podstatně pomalej, než jsem jezdil. Že jsem ve vajíčku nebyl jako deset let třeba, mm. jako že bych jel šusem z jezdovku dolů. Že jsem má takové jako při, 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 při trošičku jako. A, to, a pak jsem si vlastně řekl, no tak to je asi ten věk, že prostě, když jsi jako mladý, tak jdeš do všeho po hlavě a je ti to vlastně jako jedno. To no jasně. Jako, um, ale já mám vlastně furt úplně stejný pocit, jako před těma 20 lety. Nebo mám ten no pocit, jen. že mám ten pocit. Hele, a změnili to nějak tvoje holky? Změnili to razantně. Změnili to jako úplně. Protože vlastně je zajímavý, že samozřejmě děti... Tě, jak říká náš basák Pavel Mrázek, vždycky přitlačej ke zdi. To je vlastně vtipná věc. Je. Takže samozřejmě člověk i v normálním životě, i v pracovním životě začne třeba dělat věci, které by do té doby třeba nedělalo. Jasně. Protože prostě začneš uvažovat o životě úplně jinak. Začneš o penězích uvažovat úplně jinak. Hmm. To, co dřív pro tebe bylo, prostě si řekl, tak to přece takovou věc bych někoho nedělal. A teď tam no jasně, počkej, ono je za to tolik peněz, že vlastně děti budou mít celý rok co jíst, nebo, nebo nevím, jo? Prostě, to teďka jo. narážíš na koncert pro Agrofert, třeba. E, no ne, tak ten bych neudělal. To je, promiň, to by byl No ne, ale, bude ale bude ne, já jsem nenarážil na nic konkrétního, jenom prostě a nej nejsou to ani jako věci, které bys právě najednou měnil hmm. vědomě. To takhle ne nefunguje. Hmm. Že si najednou řekneš, Ježíš, tak já jsem teďka udělal tohle a předtím bych to nedělal. A ono to je v pořádku, že furt se někam vyvíjí. Já si nemyslím, že jsem nikdy udělal vloženě něco špatného. Takže já jsem v tomhle tom zapad pámbu, tvůj, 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 se sebou docela spokojený. Že, že, ale chtěl jsem říct jinou věc, že v, na je pro mě nejtěžší Občas zvládat ten strach. Mm -hmm. Ten strach v první řadě o ty děti. Ano. Že máš strach, aby se jim něco nestalo. Čím postupně e, rostou, tak k tomuhle strachu se připojí další strach. Aby třeba byli šťastní. Mm. Aby se jim něco v životě povedlo. Aby byli jako spokojený, že ono to zdraví je nejdůležitější, ale není to všechno v životě. Mm. Můžeš být perfektně zdravý a přesto můžeš být jako vlastně na, na život úplně k ničemu, no, třeba. A s tím strašně úzce souvisí to, že si vlastně, mimochodem je to, ty jako vlastně nejdou uvědomíš, jako nedělám něco špatně, abych ty děti nepoškodil, protože to, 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 ten človíček, když se narodí, tak naštěstí můj oblíbený pan genetik, já vždycky zapomenu jak se jmenuje, takový ten, teďka často mluví, je to uh, antropolog. Uh, no, tak to, sorry, to. to, to Jilek, je... ne. Uh, Takový ten, určitě, on vypadá trošku zvláštně, on má nějaký rozčepířený vlasy. Teďka dost často mluví právě ke COVIDu, protože on je genetik, takže. Mm, tak to, to, to je jedno. A uh, ten právě říká, že on ten gen, on se jako říkal, že jako třetina gen, třetina výchová, třetina vnější okolnosti. On říkal, že to, že to spíš bude 80 gen. Souhlas. Jo, že to prostě jako vlastně ve finále tou výchovou, on hmm. vlastně mě trochu uklidnil, on říkal, no, ta výchova, na to tolik úplně vliv nemá, hmm. je dost přeceňovaná, hmm. Jo. Hmm. jo prostě, ale Prostě člověk o tom určitě to znáš, sám o sobě taky takhle jakoby uvažuješ. Jako. Já mám třeba problém, že samozřejmě těm dětem musíš nastavit nějaké hranice, protože e, neříkám, že mlátím to vůbec ne, ale musíš občas zvýšit hlas. A mě to vždycky pak strašně mrzí, že když vidím ty děti, jak se mě vlastně jako bojejí, tak, tak to je nehezký pohled. Ale musíš to udělat, protože ten člověk, ty, ty, ty můžeš to, frustranta vychovat s dítěte i, i třeba tím, že mu dáš právě až moc lásky třeba. To je, to je možná to je hlavně daleko častější chyba. Ty jsi, chyba. jsi, ty jsi ne, neuvěřitelně rozjel teďka tady na, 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 téma, na téma otcovství, výchova a tyhle věci, to je, to, je, to, je, to je super. A pak to... je ještě další věc, teda jenom to teda zkrátím, že ten, pak přichází ještě další strach. Ano. A to je vlastně ten jakoby strach o sebe, mm -hmm. protože s těma dětma tady chceš být, co nejdíl Protože... Hm, Třeba chceš vidět, jak jedna z těch chce, nebo ideálně v obě se třeba vdají, nebo budou mít vlastní děti, a chceš vidět jejich děti. A Takže mám pocit, že jsem v sebe začal mít trochu větší strach. Takže třeba, když to použiju do extrému, přemýšlíš i o vlastní smrtelnosti? Tak pochopitelně. To, tak to, to právě je ta věc, kterou třeba se možná do 40. neměl vůbec. A možná. Ten, ten, mezník byla ta 40. že najednou si jako řekneš tak, ve který, ve který, ve který epoše se nacházím, když budu mít štěstí, tak jsem třeba v půlce života. Mm -hmm. tak, mm -hmm. tak člověk samozřejmě, si přesně pamatuju, že jsem slavil 40, tak tohle to uh, po, po pár pivech a bohužel i panácích, protože to samozřejmě. samozřejmě se musí rádně oslavit. Si přesně pamatuju, jak jsem měl takovou tu chvilku, že v první řadě jsem teda, ne, ne, nechci, aby to znělo nějak sebezlíživě, ale díky tomu, že jsem potkal Romana Hlího, Pavla Mrázka a tu vynikající partu Monkey Business, tak mám přenádherný život. Úplně opravdu jako saturovaný, naplněný. Mám pocit fakt jako a tím se dostávám Matějovo didaktické okénko, to je moje oblíbený, myslím, že arabský přísloví, oni to teda samozřejmě nemůže, co dělá muže šťastného, dobrá práce, v tom je totiž hmm. strašně moc věcí, abych to teda samozřejmě řekl, co dělá člověka šťastného. Ano. Protože ta dobrá práce není třeba práce, za kterou máš strašně peněz, hmm. ale vůbec tě nebaví. Hmm. Ani, ani práce, která tě strašně baví, ale nedokážeš uh, jako s, uh, vydělat tou super prací dostatek peněz na to, aby Jasne. si třeba o, o, obhospodařil jako rodinu. Hmm. Ale ten balans těle z těch všech věcí dohromady třeba způsobí to, že ty z té práce se domů vrátíš. Asi šťastný. Rád se domů vrátíš. Jako. A ta, a ta rodina tě tím pádem jako ráda vidí a tak dále. To je hezký, to ta, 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 říkám, to je k něčemu dobrá. No jo, tak to víš, že no. Já jsem zase moudrý. No ale když se vrátím k tvý otázce, uh, tak uh, mimochodem to je taky didaktické okénko, může klidně pokračovat, to je hezký, protože jistě si všichni pamatujeme. v tom je právě, to je jeden z důkazů relativity času. Hmm. Že já si pamatuju, když jsem chodil na základku, tak školní rok pro mě fakt trval jako tisíciletí. Hmm. Obzáště třeba chemie, hodina je, chemie, to se mi vždycky vleklo. Pak najednou přijdou ty prázdniny, ty si říkáš, ty dva měsíce, bum, a oni jsou rychle pryč. No Jak je to jako by možný? A pak je hlavní ta věc, že mám pocit, ještě speciálně s dětma, že se ta rychlost začíná jako zcukávat, že to je rychlejší a rychlejší. Hmm. Tak jsem se na to ptal jednoho, jednoho psychologa, mýho známého on řekl, hele, to je fantastická otázka mimochodem. My se tím opravdu zabýváme, protože tohle nemáš jenom ty. To mají všichni lidi na celém světě. A z největší pravděpodobností je to uh, věc zkušenosti. Takže on říkal, hele, když je ti jeden rok, hmm. tak jediná tvoje uh, zkušenost s časem je vlastně jeden rok. Ty si to samozřejmě v tu chvíli neuvědomuješ. A ten jeden rok je celý tvůj život. Ano, ano. Ale v momentě, kdy je 40, tak z celého tvého života je jeden rok jedna čtyřicetina. Co znamená, tím pádem se ano, to jako ano, zkracuje, ano, ten, ten ano. pocit. Samozřejmě ten čas teče furt stejně. <laughs> Jasně. Ale tobě se to pocit tobě prostě zcukává. Já ti teďka zcuknu. Dělám ještě jeden flashback. Jasně, to víš, ještě, že jsem si uvědomil, že když mluvíš o tom čase, o té relativitě, tak vlastně mně přijde jako včera... Jeden tvůj kolega, Ondra Brousek, mm -hmm. byl úplně první, koho jsem fotil z vaší kapely, protože on tehdy natočil Pelížky. Ano. 99, tak nějak, 8-9. No, no, to bylo no. možná právě ještě před vznikem Unky Business. Je tomu, ano, je to možný. No, pelíšky určitě byly no. před vznikem Unky Business. A já jsem, já jsem právě já jsem ho fotil Ondru do časopisu Premiér kde on byl jakože mladý talent, velká hvězda tehdy, ty, ty, ty pelíšky. a pak se přišel ty, jo, pak byli Monkey Business, a, a pak, že už v tom kvo, že jo, budoucí Maximu jsme, už, už se nastoupili jako, jo, abych to vrátil na, vrátil na kole, víš, tady ta výchov, výchovně filozofická vřůvka byla super, k tomu se ještě určitě vrátíme, ale mimochodem, chtěl jsem se tě zeptat ještě z kraje, jaký je tvůj vztah k fotografii? Já mám fotografii hrozně rád. Vlastně jsem o tom zrovna nedávno jako uvažoval, že uh, mě vlastně fotografie vždycky fascinovaly. Hmm. Já si pamatuju hmm. velkou fotografii, což asi zřejmě i byl nějaký princ z nějakých novin. Franka zapí, jak sedí na záchodě. Taková ta slavná hmm. jo, fotka. Jo, to, to matuju, no. jo. Což jsme měli doma. Pak si pamatuju jo, naprosto ikonickou fotku Marty Kubišový. Která je evidentně, podle mě to možná fotil Němec sám, mm, no, když možný, spolu žili. No, no, a no. podle mě to bylo přes nějaký skleničky, že ona byla jako vlastně za, jenom vykukovala no, no, jedno oko, a ona je stále přenádená ženská, opravdu, ano. ale jako neskutečně nádherná. Podle mě fakt nejhezčí česká zpěvačka. Hmm. A, a fotografie a hlavně knížky o fotografii, tím, že se moje rodiče vždycky o to strašně zajímali, hmm. byly velkou součástí mýho dětství a taky, jak ten komunismus byl nusný a hanebný, tak vlastně nebyla jiná možnost, jak vlastně třeba se koukat vlastně do té ciziny než z těch fotografií, že Ano, ano. Takže táta ještě tím, že byl v 70. letech dva roky v Americe pak se vrátil, tak si sebou přivez a jeho brácha, který zůstal v Americe, mu posílal Uh, my jsme třeba, táta měl jako každý měsíc National Geographic, Shane Vonen, moji rodiče, si znáš Shane yes, uh, moji rodiče vždycky se strašně zajímali o, o, design bytové a o interiér. A, pak si ještě pamatuju další důležitou věc, a na to jsem si teďka vzpomněl a koupil jsem si někde v dvě knížky Plicky, mm -hmm. který nádherně fotil takovým zvláštním způsobem Prahu. To bylo jako hodně jeho téma. Ano, ano. A to si přesně pamatuju u babičky, že tam byla ta kniha, já jsem se furt do ní díval, protože mě jako bavilo, jak kdysi vypadaly místa, které jako důvěrně znám. Že jsem bydlel v centru v Myslíkově ulici a on fotil jako celou Prahu. že. Má, vím, že já jsem si koupil teď jednu knihu a to je snad jenom o staroměstském náměstí. Počkej, nemotáme to se Sudkem? Josef Sudek je další člověk, kterýho bych rád zmínil, ale hmm. Plická je mladší. – Protože Plicka hodně fotil Tatry a Slovensko. – Ale Prahu taky. – Prahu taky. Že... – A Josef Sudek je ale, jako Plicka byl výborný, ale Josef Sudek je podle mě i dost jako jiná váhová kategorie, co se jako fotografa týče. Hmm. To byl opravdu mistr neuvěřitelný a hmm. jeho fotky, toho jsem právě chtěl zmínit jako svého jednoho z nejoblíbenějších fotografů, hmm. je hlavně neuvěřitelný, že málo kdo ví, on neměl jednu ruku. A fotil na starej boxovej uh, fo fotoaparát, vlastně taky jak si přehodíš přes hlavu, no. jako pytel. Že? A, a s tím chodil po Praze prostě a to. A pak je ještě taky jedna zajímavá věc, didaktického Kenko číslo tři. On za války skrýval dva uh, Židy a zachránil dva Židy. A to, to samozřejmě, kromě toho, že riskoval jako, jako život, tak se s nima dělil o jídlo a prostě normálně měli, oni nevycházeli ven oni on prostě v ateliéru. Hmm. A tak on byl, on musel být jako obrovský člověk, jo? jako lidsky. Jo? Tam to je úplně evidentní a právě jsem k němu přišel, takže jsem viděl ještě v dětství nějaký, v kinech vždycky byl týdeník, pak byl možná nějaký předfilm a pak byl ten hlavní film a jako, a jako ten předfilm. A často týdeníky a předfilmy byly zajímavější. Přes, přesně tak. Takhle táta vyprávěla, jak chodil na nějaký ruský nesmyslný debilní film, protože ano. před ním byl týdeník o závadný mládeži v USA ano, a bylo ano, to work and roll. Že? Ano, ano, a ano, úplně ano. celý kino narvaný. A jak byli ten týdeník tak všichni <laughs> odešli, že jo? No, no, no Dobrý, okay, já, já, jsem právě viděl tam toho sudka. Mhm. to, byl, to byl předfilm, 20-minutový asi který byl o Josefu Sutkovi a on tam právě jsem viděl, jak on chodil s tou jednou rukou na tom rameni, vždycky měl uh -huh. tu, tu, tu věc obrovskou a čekal na světlo, když se to nepovedlo, tak tam na, zase tak důle. za rok zase no, znovu, aby to slunce a mraky a, a opar, a tohleto. Krása, krása. A um, líbí, líbí se mi, neříkám to, protože tady spolu osadíme, ale líbí se mi tvoje práce, líbí se mi, jak fotíš ty. Pak se mi líbí spoustu věcí Adolfa Zíky. Se kterým se osobně znám, jsme kamarádi. A pak se teda nesmírně vážím, vážím toho, že jsem se před pár lety tak trochu náhodou seznámil a docela často se potkávám s Tonostanem, protože toho já považuji za svého nejoblíbenějšího fotografa mm -hmm. současnosti, mm -hmm. českýho českého. Já mám samozřejmě no. strašně rád Helmuta Newtona, mm, Annie mm -hmm. si to správně. Mm -hmm spoustu, hrozně, jo pozor, fantastický je kratochvíla, to není to je ano. jako neuvěřitelná, jako to bych přiřadil k Tonovi, jo, ono, no, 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 bude víc, jako já mám i rád věci, já to vlastně můžu říct, to je hezký, já jsem teďka k narození nám od uh, uh, Mojí ženy dostal fotku, ale to musím trochu vysvětlit. Já s Tono Stanem chodím hrát kulečník <sukracionálý> a my máme takový klub. Každý rok je tam takové jako takový utkání a do toho utkání uh, všichni přineseme nějaký ceny. A potom si vlastně je vyměníme. Prostě ten do, první si první vybírá. A to ono tam vždycky přinese dvě svoje fotky. Ano, ano. Jenomže já jsem to nikdy nevyhrál. A jelikož ty, co to vyhrajou, si vždycky hned jako první věc vezmou jeho fotky, tak jsem to tak smutně vyprávěl manželce. A uh, ona si toho vzpomněla. A chtěla mi tu jeho fotku, koupit. Mě, což vlastně. je krásný nápad na dárek. Jenomže. Já to naprosto chápu. Si to trošku popletl. A nekoupila mi fotku Tonostana, ale Roberta Vana. Jo, jo. A teď by to jako. Teď já jsem viděl ty rozářené oči, jak mi to fakt dala krásnou papírovou krabičku a tu otevřu. A tam je nádherná fotka Roberta Vana. Krásná, mimochodem, fakt jmenuje se Aviatika. Mm -hmm, vím, co to Velice je. hezká fotka. A uh, podepsaná, já jsem říkám, no to je, to je pěkný, no. Robert Vanu, Bylo, hm? jo, no, tak super, a teď jsem jako tak díky Miláčku. A ona, no i to je přece ta fotka, jak jsi chtěl od toho Tona Stana. Jo, a ještě jo. řekla to, jo. to, jméno správně a já, jo, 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 tak to je skvělý. A teď jsem chvilku, já já jí to přece nemůžu říct, já jí nemůžu zkazit tu radost. Jasně, jasně. Ona to myslela tak krásně, ale pak to jsem to zase nevydržel, řekla, že říkal, jsem Miláčku, protože ona říkala, ale nějaký, se nelíbí ta fotka. A řekla, ne, je nádherná. Akorát, víš, já chodím hrát ten kulečník s stanem. A ona, no, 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 no. A tohle je Robert Vano. Tak jsme se samozřejmě tomu nasmáli a ve finále je to krásný dárek, krásná fotka, a ještě k tomu máme takovou nádhernou jako příhodu. Ta je vlastně ve finále možná hodnotnější než, než, celý narozeniny. Já myslím, že to je osud. Jo. A ještě bych pozor chtěl zmínit jednoho člověka, protože fotografie byla vždycky strašně důležitá i pro manky business. Hmm. A my vlastně od prvního roku spolupracujeme s naším dvorním fotografem Romanem Černým Blekem a ten podle mě v rámci tohohle žánru dělá jednu z nejlepších prací a možná fakt srovnatelnou se světem. Ten dělá tak zajímavé fotky. My jsme s ním teď před nedávnem měli koncert v Národním divadle, kde teda jsme nehráli hmm. sami, jako hmm. spousta, spousta, kapel. A on nás jenom momentka nás blízknul prostě v chodbě, jako bum, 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 za pět minut to bylo hotový. A to je tak hezká fotka. On prostě to jste vy fotografové, no. Takže my jsme se předtím, když jsme začali natáčet bavili o tom, jak trochu díky moderním technologiím a iPhoneům, který, mm, na kterých mm. jsme třeba teďka natočili videoklip. Takže si možná spoustu lidí najednou třeba si říká: tak k čemu vlastně fotografa, no, když máš no. vlastně špičkový fotoaparát neustále při sobě, no, jenomže ono to není o té technice, protože Josef Sudek fotil nádherné fotky na techniku kterou už dneska nikdo nepoužívá. Nebo možná právě proto. A uh, když je talentovaný, skvělý fotograf, tak prostě vyfotí i na iPhone fotku, která bere dech, jako třeba šíbík, ten je třeba hodně slavný tím, že fotí na iPhone a furt ale fotí skvěle, protože takhle nádanou fotku já na ten samý iPhone prostě nevyfotím, protože to v sobě hodně nemá. To já bych tady ani musel sedět, to, to, je neuvěřitelný. Mm -hmm. Tému chvírem, Roman Černý, eh, jak dalece eh, vlastně kooperujete na vzniku těch vašich vizuálů pro kapelu? Některé nápady vycházely a vycházejí od něj, ale mm -hmm. většinou je to spíš náš nápad, že máme jako vizi nějakou, on fotí nejenom samozřejmě naše fotky jako takový, Jasně. ale fotí třeba a tak dále, takže je teda pravda, že obaly desek, obal desek nikdy, nikdy ne, ne, ne Nedělal. Ale uh, jeden poměr, je pro mě jeden z nejhezčích obalů desky, našich desek, uh, ta deska se Objects of, the, of Design and other Complication, o předmět touhy a jiné komplikace. Hmm, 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 hmm. A tam jsme poprosili uh, našeho milovaného pana Sautka. že to je ano. mimochodem fotograf, na kterého jsem zapomněl a to by bylo opravdu nestoudný. Protože toho, toho musím přiřadit jako k tomu stanovi a k tomu hmm, dalšímu, co jsem zmiňoval a k, kam to někdo chvílovi. To je tak něco neuvěřitelného, jak ten člověk fotí a jakou si vlastně objevil vlastní věc, to je úplně hmm. jako ne nadarmo fotil pro Depeche a tak dále, to je jako prostě světo, světová věc. Jako. A ještě jsme měli tu čest, že jsme se s ním párkrát potkali a je to nesmírně zajímavé jako charizmatické no, ale a když teda se vrátím k těm vašim obrázkům, ty nebo z těch, z těch fotek většinou čiší taková, řekl bych až, až jako ostentativní touha potom udělat nějaký humor, jo, nějak se jako zesměšnit, mm -hmm. jo, teď narážím na ty různý jako Převlky. sliby vý, východního. Funku. Funku. a přesně ty převleky a různý bizarní kombinace jo, všech možných věcí. Řekněme, to nějak souvisí, to nějak souvisí jako s, s tím, s tou atmosférou v kapele, nebo jak to je? Protože vlastně já jsem od vás snad neviděl seriózní, v úvozovkách seriózní obrázek. Já jo. si osobně myslím, že to má dvě roviny. Jedna rovina je ta, že nás to takhle baví. No. Druhá rovina je ta, že jsme se shodli na tom, že drtivá většina fotek kapel v České republice jsou absolutně tragický právě hmm. proto, že ty lidi se snaží vypadat dobře, ale my nikdo dobře nevypadáme. Prostě bohužel já nevypadám jako David Bowie. Nebo jako Mick Jagger. Hmm. Protože když fotíš Micka Jaggera nebo Davida Bowieho, tak nepotřebuješ nic. Jenom stačí jeho obličej. Hmm. A my tady bohužel takovýhle úplně nejsme. My máme všichni jako zlé a nad máme ty slovanský v obličeje prostě a tak možná to, že si trošku pomáháme tou berličkou. Ale spíš bych řekl, a to ale zrovna si nemyslím, že je věkem, se nám čím dál tím víc, nejenom do vizuální stránky věci, ale třeba i do, do textů, začíná vpašovávat, já nerad říkám, Nechci použít slovo politika, ale spíš společenský témata kolem nás. Jasně. A není to proto, že bychom se chtěli Bůh stát jako uh, už uh, jako štiplavou, společenský politickou kapelou, ale protože máme pocit, že nemáme jinou možnost. Hmm, hmm. Uh, můj kamarád, jeden náš kamarád uh, říkal před asi 14 dny výbornou věc. Nejlepší vláda je ta, o který nevíš. To znamená, že vlastně ideální stav by byl, že vlastně sotva si pamatuješ jméno premiéra ano. a už vůbec nevíš, kdo je třeba minister vnitra. Protože k čemu bys to vlastně ano. měl znát? Protože správná vláda má jenom zprávu to jsou úředníci. Stejně tak jako vlastně prezident, to je jenom úředník, Jasně. který je navíc placený z tvých daní. A je placený od toho, aby se postaral o chod těch věcí. Co nejmím by měl zasahovat do tvýho života, protože tomu vůbec nepřísluší. K tomu nebyl zvolen, to není jeho práce. Bohužel se tak neděje a čím dál tím víc to jako tuhne, čím dál tím víc se stávají. Já jsem třeba velice znepokojený s věcí, že věci, které třeba hleda, příklad, jo, je naprosto normální v podstatě téměř v jakýkoliv společnosti na světě, že zhruba 15 až 20 občanů hmm. jsou extremisticky smýšlející. Hmm. Takže volej strany typu SPD nebo komunisty. To je prostě normální. Mimochodem vždycky to tak bylo. To není nějaká nová věc. No, Takže v 90. letech byli kromě komunistů v parlamentu i sládkovci, republikáni. No, no. Dohromady měli možná daleko víc, než mají dneska komunisti a SPD. Mm. Vtip je ale v tom, že tehdy se s těma republikánama a potažmo i s těma komunistama nikdo nebavil. Když tam prostě měli některý poslanci sládkovců nějaký až jako skoro rasistický jako keci v parlamentu, tak se všichni napříč politickým spektrem hmm. zvedli a opustili sál. Dneska jsou tam lidi, kteří říkají podobné věci, ale všichni se dějí. Když potom přijde na skládání vlády, tak premiér se jde s nima normálně jako sednout a normálně se s nima baví o tom, že by třeba hmm. tu vládu mohli udělat spolu. Přitom tyhle lidi by měli být odsouzený k naprostému opovržení a měli by vlastně se kát někde v koutě. A nikdo by jim vůbec neměl dát šanci mít pocit, že to, co říkají, je normální. Protože to, co tyhle lidi říkají a reprezentují, je hodný jenom opovržení. A já mám z tohle z toho trochu strach, protože navíc to je jedna věc, že to jako legitimizuje tahle věc, no. ale oni jsou dneska jakoby... Ta legitimita těchto těch věcí je i z těch nejvyšších míst. Prezident republiky prostě chodí na sjezd komunistů. Naprosto běžně chodí hmm. na oběd s Okamurem, to, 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 Okamurou. To je to je úplně vlastně neslíchaný. Hmm. Zřejmě proto, že bude úplně stejně amorální zmetek, jako on sám. Ale když se když, když teda na kous politiku řekněme jednu věc, je to teda o tom, že ta společnost, řekněme, těch 31 let od revoluce už trošku zapomněla na určité hodnoty a nebo je to prostě jenom výsledek nějakých, řekněme rejdů, jedinců, protože já mám pocit, že jako politika je odraz toho národa, jo, že to je vlastně je jenom jako zrcadlo, že to je reprezentace uhum. jako morál, jo, jako, že vlastně že morálně já mám pocit, že jsme na tom všichni stejně, jo? že v té politice jsou regulérně zvolení jako lidi. Ano, jo, ano, to je v, to, to je právě v pořádku. A to, to mluví za všechno, že jo? Jo, To jako... je Ježíš pro Boha, já vůbec jako ne, ne, nemám nic proti tomu systému. Ten systém je absolutně v pořádku. To je demokracie, to, to no. jsme chtěli. Já jsem bytostný demokrat. Prezident republiky Miloš Zeman byl prostě demokraticky zvolen ano, ano. většinou občanů a taky prostě prezident, to je bez debaty. U premiéra je to trošku složitější, protože já třeba si myslím, že u Andreje Babiše teda je to víc věcí, které jsou jako nesprávně pojmenovávaný. Ano, ano. Andrej Babiš nevyhrál žádné volby. Jeho strana získala nejvíce hlasů ze všech ostatních stran. Ale vyhrát volby do parlamentu u nás jde jedině v momentě, kdy získáš 50 eh, a půl hlasů hmm. hlasů. On hmm. získal 33, což je nejvíc ze všech stran. Ale e, například, že jo, to je právě ta věc, já si nemyslím, že lidi zapomněli na ty hodnoty. Spíše je problém ten, že lidi si pořádně nepamatují ani co třeba prezident republiky řekl před rokem. Hmm. Přitom je to dneska tak lehce dohledatelný, hmm. že to už se nedá jako skrejt za nějakou ztrátu paměti. Takže já si musím třeba, podívejme se všichni, co jsme prožili za poslední rok hmm. a přece je evidentní, kdo za to může. Kvůli komu tady je podle mě zbytečně, jako tisíce lidí? Hmm. Je to Andrej Babiš, který se sám, sám zvolil jakoby do toho, teď to budu já, místo toho, aby třeba očkování řídili odborníci a ne on. Tak on sám to řídí. A uřídil to tak, že jsme nejhorší na světě. I přesto, ale nemá 4,5% preferencí. Ale 23 nebo 25, jak je to možný? to 20% našich občanů přemýšlí jako čím. No, to jim ale... nevadí, ta amorálnost tohohle no, zmetka, no, nevadí. jim nevadí to, že ten člověk, a to je další, další milná. Hmm. Uh, to je mimochodem tady velký selhání novinářů, jako velký, Valha z toho je opravdu, jako z toho mi jako vlastně jde strach. Hmm. že třeba například údajný střed zájmu premiéra, jaký údajný střed zájmu je to přesně, kde se nachází Andrej Babiš. Že jestliže jsi prostě velkostatkař, máš jednu z největších prostě firm v republice, která pobírá miliardy na dotacích, a zároveň jsi ještě před pár lety ministr financí, pod jehož gesci hmm, hmm. přímo patří přerozilovávání prostě dotací, tak tomu se říká konflikt zájmů. Pokud by ten konflikt zájmu spočívá v tom, že by mohl ovlivňovat chod věcí veřejných ve prospěch svých osobních. To je ten konflikt zájmu. Je to podobná věc, jako třeba já už jsem po odmítl hlasovat v anketě Anděl mm -hmm. v českých gremi, mm -hmm. protože přece nebudu hlasovat sám pro sebe, že jo? No jasně. I když bych to třeba asi neudělal, ale i když asi myslím, že jsme nejlepší, já to vím. Ale to je jedno. Jo. Já to přece nemůžu, nemůžu dělat, já přece. Jo, a tady nejde o, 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 o životy lidí a o, o státní finance, tady jde vlastně o nic, že jo, to je jako sranda. Ale já bych se to vlastně nedovolil. Hmm. A pokud by ten konflikt zájmu spočíval v tom, že teda může ovlivňovat, jestli to dělá nebo ne, není ale podstatný. Jestli to dělá, tak už to není konflikt zájmu, ale podvod, za který hmm. hrozí kriminál. Jako. Takže jaký údajný střet zájmu? Jako. Ten člověk, jako... Matěj, matěj, zpátky a, na kule, hele. No, a, a, jo. Uh, takže, to je otázka, kterou si kladu ano. strašně často, jak je to možný. Uh, myslím si, že jeden z velkých jakoby, problémů byla, a já jsem to říkal vždycky, uh, myslím si, že za to trošku může um, jakoby částečně populismus Všech těch jakoby, i demokratických stran před těma teď už skoro deseti lety, hmm. když se stanovila přímá volba prezidenta. No, Já jsem od začátku ne proto, že zvítězil uh, Miloš Zeman. Ale od začátku jsem byl proti. V našem parlamentním systému to nemá tradici, nemá to vlastně. není to jako, podst jako opodstatněný vůbec. Ale politici moc dobře věděli, že lidi to chtějí. Tak jim to dali. Ale uh, způsobilo to přesně to co někteří politologové říkali že samozřejmě prezident který na rozdíl od předsedy vlády dostane 51 a více hlasů má úplně jiný hlas než člověk který do jistý míry jakoby zodpovědný tomu parlamentu hmm. takže Vlastně do jisté míry, co by po Zemanovi, který je ještě ke všemu fakt amorální zmetek, hmm. vlastně chtěli. Proč on by si měl něco dělat? Uvědomíme si, jak mluví o Senátu, jak mluví o parlamentu, hmm. jak si vlastně s ústavou dělá, co chce, protože on přece dostal tolik a tolik hlasů a nějaký parlament ho vlastně nemusí zajímat. To, že to není ale napsané v ústavě a že by se měl furt řídit ústavou a že se zodpovídá parlamentu, je jiná věc. Tohle byla fatální chyba. Zároveň, eh, jestliže spolu soupěřejí party, tak se rozloží určitá animozita mezi určitými směry a proudy, mezi více lidí. A hmm. Ale jakmile se rozhoduješ mezi dvouma, ať už je to v boxu nebo to, tak prostě jedna parta fandí těmuhle, a ta druhá támhle tomu. Nebo když hraje Sparta, se sláví. Že? Ale to byla další věc, tak, kterou jsme museli počítat. Ty prezidentské volby vždycky nesou to, že ve druhém kole skončí jenom dva lidi proti sobě. No a to strašně svádí k tomu, že se na jednu stranu připojí tyhle a na druhý tyhle a ty v sobě navzájem začnou mluvit, že jsou takovýhle a hlavní a já nevím, co všechno. Ehm, a to si myslím, že byla zásadní chyba, protože kdyby ten systém fungoval tak, jak fungoval jak fungoval do té doby, tak prezident v první řadě se fakt zodpovídá tomu parlamentu, protože moc dobře ví, že ho prostě musela zvolit většina poslanců toho parlamentu. Hmm. To znamená, on se jako zodpovídá občanům, ale tomu parlamentu, protože ten parlament vždycky může říct, tak počkej, takhle ne říct, my vás odvoláváme. On to může říct i teď. Ale zároveň je vlastně komický to, že ten prezident stále, ale žádnou pravomoc ve finále nemá. Takže správně říkala Magda Vašářová, a my jsme to bohužel dneska zase porušili. Proč toho Zemana vůbec se řešíte? Teď on nemůže vůbec nic, jako. Ten může tak maximálně salutovat jako vojákům čestní stráži, jako. Ani to už dneska pořádně nedokáže. Hmm. Hmm. Takže pryč od toho. No, prosím tě. Jo, rád. Já, ne, jako, já s tebou v, v, v opravdu v zásadě souhlasím, a, ale jako m, musíme, nemusíme, můžeme cokoliv. Jo, jenom... Já jsem že to řečeno bylo vše. Jo já, jo, já jsem za to rád, děkuju. Ale ch, abych se vrátil na ty kole, <coughs> prosím tě, ještě k Monkey Business. Angličtina. Uh, angliština. Jo. Vy jste vydali 10 alb radových. Mm -hmm. Jste se připravil ale všechny v angličtině. Jo. Je to tak? No, my tam máme na těch 20 a... albech asi dvě český písničky. No a já jsem, já jsem, o tom přemýšlel, protože jako samozřejmě spolupracuju s mnoha tady na té scéně jako lidma a většinou to je tak, že všichni říkají, no ale ta česká písnička to je gro, protože to publikum si s tebou zaspívá že jo, a tak dále. Jak je to možné, že, že vy to takhle máte, držíte to takhle, jo, ortodoxně je to nějak v souvislosti uh, s tím žánrem? Ale myslím si, že to v, určitě asi svůj. Uh, to, zase to bude víc věcí dohromady. Prostě asi vlastně, když se to tak jako zpětně uh, nějak promítám, tak si vlastně ani asi nepamatuju, jestli jsme vůbec to jako řešili. Prostě rovnou hmm. jsme prostě řekli: Ale potřebujeme někoho, kdo umí skvěle anglicky a nám píše texty. Jo, Tak jsme oslovili vrát šlapáka. Uh, a pak jsme se v určitém čase najednou jako shodli na tom, že by bylo fajn zkusit udělat. České věci. Mm -hmm. Takže jsme zase oslovili spoustu českých vý, renomovaných no jako, no. Skla, jako textařů. Jsme, ale zjistili, že to zní úplně jinak. My jsme se vylekali, že, že jako, vlastně, by se jako ty manky by jako dost proměnily, ale to neznamená, že se tím nezabýváme, že to furt někde jako nemáme. Samozřejmě dalo by se hovořit o tom, že možná byť teda tím pádem jsme měli tou, tou, tou hudbou jako větší dosah, protože je jako. Nemyslím si, že jsme úplně jako neznámá kapela, ale asi bychom možná trochu víc lidí zasáhli. No tak na Evropě, ale na stranu, na Evropě jo, jako... Ale těch... to si pamatuju, jak nám na Evropě furt všichni říkali, a naše vydavatelská firma tehdejší nám to říkala, ale bez češtiny, prostě vás do rádi nedostaneme. No, no. Pak najednou boom, přišli Support Lesbians, jako comeback deska, Thunder radio a boom, hned měli tři mm. písničky v, jako v, v normálně v rotacích. Že o tom to fakt není, jo? Mm. A my jsme měli třeba z třetí desky písnička Intercooler, byla čtyři měsíce nejhranější písnička v českém éteru, takže ono to jako jde. Mm, jasně. Ale není to prostě jenom o tom. Já si prostě myslím, že, že uh, to bylo taková jako přirozená věc. Já jsem třeba navíc dlouhý leta se jako češtině úplně jako vyhybal, což je jako paradoxní. Jsem Čech, jako jo, fakt jako Poleno, hrdej, hrdej Čech. Mám rád češtinu, ale ale prostě jsem nějak, mám pro, jako vlastně pocit, že na zpěv, jako je pro moje hudební cítění angličtina jako přirozenější. Jasně. Zároveň si ale uvědomuji, že i samozřejmě v angličtině mám, jako limity, že jako nezním jako američan nebo angličan, hmm. ale ale za druhou strany mě milé potěšilo, protože s každým tím význačným hostem, se kterým jsme měli tu čest spolupracovat, tak jsem se jich samozřejmě ptal, jak, jak to jako vnímají, jak to zní. A vlastně mi všichni říkali, ale může být jako úplně v pohodě. Jako rozhodně to nezní, jako nezníš jako nějaký rumun nebo, nebo, jo. nebo Rus. Jo. My, jako poznám, že nejsi Američan nebo Angličan, ale jako někdy mi trošku přijde, že zníš jako Kanaďan třeba, mm -hmm. z Quebecu třeba, že takový ty frankofonní no. a Kanadianí můžou znít vlastně takže on říkal a hlavně říkal, poslední si třeba Abu, jako, no, jasně. to nikdo neřeší, že taky nezní jako Angličani, jako Američani, prostě mají dobrou výslovnost angličtiny, to neřeší, že jo, mm. nebo aha. Nebo Ace of Base. <laughs> hele, hele a, ten, a, ten, a ten váš humor ty, ty, ty kostýmy a taková ta sebeironie, to je, to je, řekněme, já to třeba vnímám jako takový vyrovn, jako vyrovnání přesně pro to publikum, který neumí anglicky, který nemá tu možnost zpívat s váma na, na koncertě. Mm -hmm. jo, tak je to tak, nebo to je můj omyl. Ne, ne, ale hele, já mám nejsež puse... jedinej ze kterého mám občas... Nebo takhle, tohle to je typ otázky z takového, z toho ranku toho, jako, že vlastně předpokládáš, že my si jako sedneme a řekneme si, hele, tak... budeme mám anglicky, protože to je to jako takovýhle. Pak jako bylo by teda dobrý, když teda lidi tomu tolik nerozumě, jako kdyby jsme zpívali prostě česky, tak by bylo dobrý nabídnout něco jiného. Takhle, takhle vlastně to hmm. vůbec u nás nechodí. My prostě se pro něco rozhodneme, pro něco se nadchneme a uděláme to. My jsme právě v to, to, to štěstí, o kterém jsem mluvil na začátku, je třeba v tom, že já jsem jako absolutně svobodný v tom, co dělám. Hmm. To je přece to je největší bohatství na světě. Že já jsem s partou mých nejmilejších kámošů v kapele už 21 let. Ani jednou jsme se výrazně nic nepohádali. Děláme naprosto fantastickou hudbu. Děláme přesně tu hudbu, kterou jsem vlastně vždycky hmm. chtěl dělat. Ještě jsme úspěšní, můžeme se tím velice slušně živit, pokud není samozřejmě, pokud nejsou jako koncerty zavřený. A ještě jsem díky té kapele poznal třeba Glena Hughese, což je zpěvák hmm. Deep Purple. Hmm. A, a, ten člověk mi říká, nazdar Matthew, kdy, kdykoliv, kdy přijede do Prahy mě, napíše sms a ať, ať, ho přijdu navštívit na jeho koncert. Jako jsme vlastně kamarádi, no to je prostě úplně neuvěřitelný. Jako. A s těma kostýnama je jediná rozumová věc, na kterou, jako jsme, kterou jsme řešili, a to je to, že právě, právě zase po zkušenosti se spoustou českých kapel úplně nenávidíme ten civil Jasně. na tom pódiu. A mně to zároveň strašně pomáhá v jedné věci, protože já jsem jako poměrně dost velký trémista. A na začátku jsem byl hrozně nervózní z toho, abych intonoval, abych byl správně v rytmu, aby mi nevypadl text. Pak jsem po určitý době dozrál k tomu, že jsem začal používat jiný systém, takže si myslím, že s tou intonací už to takový problém třeba není, já. jako, jako bejval někdy, když byl špatný zvuk. Navíc jsem pochopil to, že to nejsou ty nejpodstatnější věci na tom koncertě. Mm -hmm. Že daleko podstatnější, to mi zase říkal Hayden Bullock, jeden z nejlepších kytaristů, bohužel už nežije, to byl taky náš velký kamarád, který byl naším hostem ve velké Lucerně, my jsme byli na večeři předtím, a já, jsem, já před koncertem nejím, já to nemám rád, a on se rád najet, on, taky to na něm bylo znát, byl taky jako velký, velký chlap. A když si dával už druhou půlku kachny, tak říkal, ty, si, ty, ty nejíš, ty to chvilku hrajem, to je najesné pořádně. A říkám, já to nemám rád, já jsem fakt nervózní. on říkal, z čeho jsi nervózní? A já, no, no, no nervózní ne, no má je trémat, ty, to, ty to, nemáš. On říkal, ne. Ale kolik máte prodáno? A jsem říkal, no je úplně vyprodáno. on říkal, tak z čeho jsi nervózní? Jediný tvůj úkol je tam jít a ty lidi dostat. A to ty, jak tě znám, děláš prostě po každý. Ty, mm. ty, ty, seš tomu zrozený, ty se prostě jenom tam postavíš a už lidi řvou tvoje jméno. Ty se nemáš čeho bát vůbec. Ty už si dávno vyhrál. Tak ne, že bych takhle hned spichnul, to teda ne, ale uvědomil jsem si, že on vlastně mluvil o tom, ty vůbec neřeš intonaci a rytmus, ty řeš, abys ty lidi dostal. jak je dostaneš? Je úplně jedno. Ehm, a tím se vracím k těm kostýmům, mm. že e jako ide e nejméně ideální kostým je třeba pro mě oblak, Když si myslím, že nám když si necháme šít na, na míru, i docela slušej. A ono není jako úplně špatný. Třeba Roman to má hodně, já to chápu. Že prostě občas řekne, hele, ty, mě už ty furt nějaký very kašpary děláme. Co kdyby jsme třeba jednou prostě byli třeba v pěkných oblecích. jako. Hmm. No vtip byl v tom, že jsme si nechali udělat teda opravdu pěkný slušivý vůleky, fakt mi seknul všechno. A po třech koncertech řekl Roman, ty, ale to je strašně málo vlastně, to je taková vlastně hmm. nuda. Hezky, jo, vypadá to pěkně. No, takže Jasně. jsme si je všechny pošlili nášivkama metalovýma. Jsme měli jako takový popový saka, no protože hned jsme to museli něčím jako vzrušit jako vlastně. Ale pro mě nejlepší kostým, který mi, tak tréma, dneska už mám trému ne z toho zpívání, ale z toho mluvení. Mhm. Protože po třetí, po čtvrtý písnice najednou prostor, kde já těm lidem řeknu, nazdar, tak co, jak se máte, pečáci. A, ale buď to je může říct tohleto, nebo dobrý, de, jo, je to vlastně, to není sranda, Z to představ, že seš jako na pódium, dole je prostě tisíc lidí a ty jim máš něco říct, jo, když je budeš fotit, tak to ti nebude dělat problém, když tam přijdeš foták a cvak. Ale si představ, že třeba jim budeš muset třeba hodinu něco vyprávět o, o své práci o fotografii. Já to tak, trošku jo. znám. No dobře, tak ty s tím máš nějakou zkušenost, takže, ale tím pádem víš, hmm. že to není sranda. Hmm. Že daleko, pro mě daleko přirozenější těm lidem zpívat. No jasně. A tančit a dělat wow, what that, Jako, ale najednou, do, dobrý den, já vás tady vítám na koncert a nechci být trapný, nechci být trapný pro tu kapelu, nechci no být ka trapnej sám před sebou, protože, e můj úkol není jenom zpívat, ale ono se tomu říká, to slovo strašně nemám rád, frontman. Jo, to hmm. fakt nemám rád. Ale na druhou stranu jsem si uvědomil jednu věc, že já jsem, ale zase neříkám to sebe vzlíživě. to je prostě jenom přesný pojmenování mý, mý, mý práce. To ano, ano. Já jsem od začátku koncertu vlastně nejvíc zodpovědný za to, jak ten koncert dopadne. Hmm. Je na mě taky soustředěná největší pozornost. Což je zároveň fajn v tom, že jsem exhibicionista, takže tohle mi nevadí. Naopak, já jsem strašně rád středem pozornosti. Takže eh, jenom v stíle odpovědnosti často mívám trému. Takže my třeba včera měli eh, streamovaný koncert v rámci festivalu Spring Festival mm -hmm. a já jsem celý den měl fakt trému, protože tam nebyli žádní lidi. My jsme zpívali a hráli jenom do kamer. Jo. Ty nemáš žádnou zpětnou vazbu od lidí. Když něco řekneš, nikdo se logicky Že? A teď jako, takže já jsem neměl trému z toho, jako jak to zaspíváme tam. Perfektní zvuk jsme si udělali, všechno bylo fajn. Ale co po druhý, po třetí písnice řeknu těm lidem, který tam možná ani nejsou. Hmm. Nebo jsou? Kolik jich tam je? Kde jsou? To je strašně těžký. Takže, pardon, jenom to úplně dokončím. Takže pro mě ideální uh, showdress třeba, když jsme měli Amplak uh, koncert v divadle a byli jsme všichni v rokokových kostýmech. Viděl jsem. Takže já jsem najednou úplně přirozeně, aniž bych se to vůbec uvědomil, začal mluvit jako má chábě. Ano, ano. S takový lehká německý přisvuk. A začal jsem vyt, říkat, ale takový hladiny, že a to je pro mě největší podstaje, když rozesměju svoje kolegy. Když se smějí lidi, je to samozřejmě to nejhlavnější, proto tam jsme. Ale když se k tomu vidím, jak se jako láme v pase Roman Holý a vzadu Martin Houdek anebo Ondra Brousek, tak si říká, tak teď je to. Hmm. Já tomu úplně rozumím, protože mám pocit, že nejenom ten náš národ, ale i, ta, i ta, tady ta elita česká hudební se bere strašně vážně. Taky mám měli ten pocit. No, a proto mám hrozně jako z vás ten pocit dobrý, a proto jsem se tě to ptal. To není, že bych já, já bych, že, já bych, že já bych, že já bych ale, ale mimochodem, já, ale já si myslím, že jako český národ, že my se jako moc vážně nevademe. Já bych, tím, že jsme chvilku mluvili o politice, tak by možná mohlo být, jako by se mohlo zdát, že to vidím černě. Já jsem hmm. zaplať pánbu optimista, já si myslím, že se určitě blízká nejlepší z časy, já jsem přesvědčen o tom, že třeba podzimní volby o, nás o tom přesvědčují úplně. Ale my jsme fantastický národ. Česká republika je podle mě jedno z nejúžasnějších míst k životu. Dokonce i to moře oželím. Protože máme nejkrásnější holky na světě, nejlepší pivo na světě. Žijeme ve velice mírném pásu, máme fantastické zdravotnictví, který teďka prošlo takovou zkouškou. To je jako to se nemůže říct každý na na světě. Dokonce hmm. ani v Itálii nemají tak dobrý zdravotnictví, jako máme my. Hmm. A ano, teď třeba ta společenská nálada to je totiž to správné slovo. Není úplně fajn, protože ho prostě zaprdují jako pár zlých dětků. Ale na druhou stranu já úplně cítím, jak jako se něco probouzí, jak jako to. A to je právě ta věc. E, ta My bychom se všichni měli snažit právě o to, aby jsme se spojili. Takže já se snažím i na sociálních sítích se snažit jako porozumět tomu, proč třeba ten o můj oponent, který třeba. Má, má, má jinýho favorita v nějakých hmm. volbách. Proč to dělá? Snažím se s ním navázat určitý kontakt, aby... Hmm. Protože ty lidi, ty politici často nás rozdělují, ale bohužel tady chybí třeba Václav Havel, který uměl ty lidi spojit. Tady, a to i v opozici. Tady chybí jako zásadně jedna nějaká důležitá osoba, nebo, nebo ono by to nemuselo být, přímo politik, jo? který prostě nějak nás jako stmelí. Jako, – Hele, já nechtěla bych si to teda zkusit. – Ne, ne. Já, já, já na to nejsem dostatečně inteligentní, pracovitý a vzdělaný. To si to mají dělat lidi jako je Jiří nebo Zdeněk Svěrák. – Ta inteligence a vzdělání tam myslím moc jako nehrajou velkou roli. – No to je vidět, ale to je právě um, ten problém, uh, ta, že... – Ta pracovitost, pozor, ta pracovitost, jo... Jo, to když se koukneš na, na Andreje Babiše, tak ten pracuje non-stop. Jo, mimochodem. Bohužel. No, ale je to tak. Jo, ale, ta, ale je to objektivní fakt. Jo, mm -hmm. tak, tak, to prostě je, ale, ale s tou inteligencí to nesouvisí. Já si myslím, že to je spíš jako, že kdybys vybral kartotéku někde u psychiatra, jo, tak máš ideální vzorek politiku, jo, že ta, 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 ta psychopatie v tom, mm -hmm. jako je veliká. Jo? Ale to je, to jsem zase obučil někam jinam. Pro mě, jako ne, já bych to uzavřel jednou věcí, ono, ono, ta inteligence není možná úplně to správné slovo. No, no. Jo, protože a, a... Nebo dokonce, dokonce vzdělání strašně vlastně přeceňovaný. No ale seš tmelič. Protože to, že má někdo vysokou školu, neznamená, že je chytrý, mimochodem. No jasně, no jasně. Vůbec. No. Já mám daleko radši slovo moudrost, ano, protože ano. třeba můj velký oblíbenec John Bock doporučuji mm. ti jeho životopisnou knihu. To je jedno z nejlepších čtení za posledních deset let. Mm. To je absolutně fantastická kniha. To je třeba člověk, který ho nesmírně obdivuju. Uh, za své občanské postoje, se, se kterým jsem často i třeba nes, jako nesouhlasil. Ano. Ale za to, jak s jakou bůldočí vervou ten člověk jde za svým názorem. Jak ho nepustí, jak prostě to je přesně, hmm. to, to, by byl třeba pro mě člověk, který by měl jít do politiky. Přesně takový by politik měl být. Hmm. A uh, ten nemá vystudovanou ani střední školu, protože ho komu nechali nenechali vystudovat hmm. vůbec nic. Ale jak správně říkal bákům, když mu vyhrožovali, že jeho dcery se nedostanou do školu, co by na těch vašich jako fí, fí, fízláckých, bolševických školách se dělali. Já mám doma 6,5 tisíce knih. Oni všechny holky přečtou, budou chytřejší než vy dva dohromady. Hmm. Hmm. Ale a mimochodem, takže teda, to tě neláká politika, co třeba hraní? Vím, že jsi se jako otřel trošku vo o, o no, film a tak. Votírání otírání trošku, trochu je, tak jako když, já to mám tak, že když mě zajímavá, pěkná nabídka od dobrého režiséra, tak. Jí vždycky zvážím, ale vždycky zvažuju, jestli na to mám, jestli mm. jako, nejsem herec a necítím se být hercem, tak Jasně. jestli to třeba není příliš velká kláda. A mm. tak ten vexlák byl epesný. No, ale no. to je zajímavé. Já mám, já mám jenom samý takové role. Přitom, to přesně říkal, především no, jsem se o tom bavil s Romanem Holim, protože teď bude mít na české televizi, za chvilku mít premiéru o, taková, taková série, kterou točil Jan Hřebejk, ve mm -hmm. který v jedné epizodě hraju a jmenuje se to Boží mlíny. Jo, vím, co to a je. já ano. tam zase hraju negativní roli. Jo. Nebudu prozrazovat divákům a posluchačům. A on říkal, proč furt hraješ ty veksláky? Ty jsi tak hodnej, slušný kluk, jak to možný? I ty vůbec, a on hlavně říkal, ty nemáš vůbec na to ani v obličej, ty máš, máš veselý, jako aspoň doufám, jako, že jsi má milý chlapík, ty, proč hraješ ve sláky, na to nemáš vlastně, nevím. Ale... Já, myslím, že to je trošku, já myslím, že to je trošku těma tvýma zubama tady. Jo, mezi Jérkou, No, a tím, a tím hlasem. To že ty můžeme, máš takový ten, jako, že dokážeš ten, ještě, ne, že ty máš ten obrovský talent pro tu fonetiku, Jo, jak ty prostě imituješ e, lidi různý, je evidentní, mm -hmm. že dokážeš se vžít okamžitě do té role. A Berane, no přesně. Já musím, nevím, ale děkuji. Ano, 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 to je, <laughs> a to, ano, takže jsi pochopil správně, že to je kompliment. E, prosím tě, Mati, e, co třeba vývoz manky business ven? To je taky, hele, to je vlastně otázka vtipná, kterou, e, kterou, jsme prvních pět let nenáviděli, protože se furt na to nás někdo ptá. No. A teď už pět let No co, teď už deset let se na, na, na nás na to nikdo nezeptal. Takže děkuji ti za tuhle otázku. Hele, my jsme si, my jsme v první řadě udělali zásadní chybu. Že já si pamatuju, že když jsme vydali první desku v roce 2000, tak jsme absolutně běžně jízdili na Slovensko rád. Mm -hmm. A naprosto hlavně běžně. Nám tam naše vydavatelská firma domluvala rozhovory. Takže my jsme jeli do Bratislavy, ale jeli jsme tam o dva dny dřív, nebo o den dřív. A měli jsme prostě slovenskou televizi, markizu, dvě Jasně. rádia. Charlis, prostě nevím, co všechno. Jako. A nejednou, protože my jsme se o to vůbec nestarali. To jako vyšumělo. Takže my jsme si. Náše touha hrát někde venku je tak samozřejmě touha po větší slávě a penězí. No, no. Je jedna stránka věci, je taková jako v úzovkách, ale spíš my tu republiku za normálních okolností strašně rádi, ale objedeme vlastně dvakrát okolo za ten rok. Jo. Což je super. Ale bylo by fajn mít k tomu ještě jako další pole, aby. aby ale hele, tohle to, to jsou všechno starosti, které teďka ale vůbec nemáme. Tak, Přesně, okay, ježí, ale tak... Roman Holý už posledních pět let říkal, Ježíši Kriste, z Prahy do Ostravy na otočku na koncert, já se zblázním, d zase, to budou zácpy a tohle. Tohle od nás takovýhle fňukání, jestli vůbec někdy hodně dlouho nikdo neuslyší, my fakt tak strašně se těšíme, až na otočku půjdeme do Ostravy. A klidně tam pojedeme na kole, protože no, jako, jo, se člověk právě uvědomí, když najednou o to přijde. Jako, Jo, že no, jasně, no, mě... to nepohodlí vlastně jako nic. Jako, jo. No ale já jsem měl původně mysli třeba ty trhy jako Polsko, Ukrajina. No, jo. Ale my, jsme, my jsme samozřejmě výjížděli a občas výjíždíme. Jako jednou třeba za nevím tři čtyři roky jsme vždycky hrávali třeba v Londýně pro tu hmm. ale českou komunitu, ano, protože ano. tam žije v Londýně poměrně dost Čechů. Hráli jsme třeba, tam dokonce vyšly dvě naše desky v Argentíně. Jo. Hmm, hmm. A hráli jsme na, tam na největším latinskoamerickém festivalu, kam uh, denně přišlo 60 tisíc lidí a my jsme tam v podstatě hráli jako, jako hlavní kdy po nás yes. hráli už jenom Chris Cor Cornell a, a Happy Mondays, hmm. s Chrisem Cornelem nebo Štíkem, to je mi hodně líto, toho jsem měl hodně rád. Jsem čural na záchodě, <laughs> nepodíval jsem se. Matěj, prosím jsem úplně, úplně chápu. no, i když jako, já bych se taky asi nepodíval. Ale to není nic, jako, že, bych, byl na muže, ale prostě já prostě vedle kryse Cornela, tak si říkáš, že já se tam nesmím se tam podívat. Že tě jako zajímá, že jaký ho má. Bez Bujána. Prosím tě, jak velkou roli, ty jsi to tady trošku nakousle, jak velkou roli hraje u váš v kapele to kamarádství? Strašně velkou. Vlastně úplně největší. Já jsem si to znal, zase včera jsem si to uvědomil, jak jsme prostě uh, my třeba jako samozřejmě za normálních okolností. My po každém koncertě spolu sedíme do dvou, do tří do rána pijem pivíčko a je nám prostě spolu nádherně. Hmm. i Když už častokrát asi zřejmě říkáme věci, které už jsme říkali i před týdnem, ale my jsme spolu prostě strašně rádi. Hmm. A speciálně teda Roman Holí a Pavel Mrázek jsou zároveň mými jako nejbližšími životními kamarády a přátelé. Mm. Jako mm. největší přátelé. Prostě kromě rodiny Jasně. mám, jako já je vlastně beru jako rodinu. Mm. A jejich rodiny beru jako svou rodinu. Takhle blízko si jsme a já doufám, že to tak už bude navždycky, protože prostě jako když mi bylo fakt ouvej, tak tyhle dva kluci mi vždycky dokázali pomoct a já doufám, že jsem jim to někdy oplatil, že když byli v Ouskech a zavolali mi, že jsem jim pomohl. A vždycky se o to budu snažit. Hele, takový, ty, takový ty půdky, jak má spousta kapel u nás, jako, jako výše prostě prachů z osy a, a jiný honoráře uhum. za show a tak, to, to neřešíte. Nám se tohle to naštěstí vyhlo, ale oni ty mh, ty, tyhle, ty takový ty velký konflikty, takový ty, že potom ta kapela, když uh, jde na pódium, tak každý z nich má svůj vlastní vstup, no, aby se nepotkali no. ani v šatně. Tak vypráví i o některých českých kapelách, ale venku to bylo běžné, že to tak, tak zna, asi nejslavnější Rozpad Beatles, že jo? No, tak no, no. si řekneš, prostě jako, proč se rozpadli Beatles? Oni dělali nejlepší muziku na světě. Ale e, myslím si, že často jsou v tom ty peníze ale jako, jako převráceně. Oni ty peníze nejsou ta, ta hlavní věc. Jo. Hmm. Protože jestliže prostě si jako za rok vyděláš miliardu dolarů, e, tak e, jako e, ten jeden člen má jako z toho 300 milionů a tak ten druhý 270, tak ten rozdíl je vlastně malý. No, no dobře, ale nebo... v korunách je to i, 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 i ne, jinak. Jasně, tady, ale, ale, jako... ale třeba, ale to se třeba ví, YouTube se dělají rovným dílem. Hmm. To se měli měly kvíni. Hmm. E, a pak máš tu druhou část a to, to si se ptá, to je autorský, to je, to je něco úplně jiného, že? Prostě jako Roman Holík, který je autorem v, v, všech písniček ano. a my tam občas máme nějaké spoluautorství tím, že jsem si třeba vymyslel zběvovou linku nebo tak, Ne, tak je prostě vlastně bez debat jako peníze s osidou jemu. Jasně, to, to, jasně. to ani nejde kolem mě, na to, že skrz mě vůbec, to, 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 to jsou jeho věci. Jasně, to jeho, jsou jeho plávoplatné peníze. Ale... E, Myslím si, že největším problémem je ego. Hmm. A to ego vyhřezává nejčastěji, v, co se z těch oborů týče. V momentě, kdy má člověk pocit, že je lepší, než za kterýho je branej. Hmm. Že krásný to přes, přesně bylo vidět, že u Beatles vždycky strašně skřípalo. prvé, Harrison, který mu vždycky dali jednu, maximálně dvě písničky na album. Hmm. A zbytek udělali Lennon s Cartney. Hmm. Přitom ty jeho písničky vůbec nejsou špatný. Že Fields... Ne, ne, ne uh, When the sun go down... Do, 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 do. Fields, ano, ano. Strawberry Fields Forever je třeba Harrisonová věc. Není. Není? Není. Ten, počkej, a, ne. Something třeba. Ne, a ještě jenom má jeden, ale to je jeden z nejkrásnějších. Počkej, to, jsem je splen... to While My Guitar Gently Weeps? To je taky jeho, no. ale to je solový Harrison, ne už. Ne, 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 to jsou, to jsou, Ne, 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 to jsou. já si vzpomenu za chvilku, je, to, je tam Sun. He comes the sun, no, tak, he a to, comes to je Harrison, to je, třeba pro mě jedna z, opravdu, kdybych hmm. měl jmenovat pět nejlepších písniček Beatles, tak ona tam určitě bude, ta písnička. Hmm. Hmm. Takže on nebyl jako horší skladatel, ale prostě oni si prostě udělali desku, on tam měl jenom, takže on tam vzadu stojí a říká, já mám taky přece dobrý, a proč to je vlastně vaše všechno jenom? Jako. A už to začalo, že jo. Pak začaly půdky mezi Cardlym hmm. a Lennonem a tak dále. A jediný vlastně, kdo byl úplně nejvíc red, byl, byl Ringo Starr, který byl vlastně úplně v pohodě. Říká, kluci, co to řešíte, vole. Mě je úplně jedno, kdo mi jakou písničku dáte, já si je rád zabudnu. Jo? A pak ve finále udělal že Little Help for My Friend, a je to taky skvělá písnička. Že? No, tak není jeho, ale. jo. To není jeho? Ne. ne. On to krát zpíval. No, jasně. No. A to je jedno. Takže když se vrátím k monkey Business, tak my máme tu výbornou věc, která je dobrá. mimochodem, to bych doporučoval úplně všem. Mm. To je totiž další součást životního štěstí. Vědět o svých kvalitách i o svých nekvalitách, a být s nimi srozuměný a mm. dobře s nimi jako naložit tak, abys byl vlastně. K tomu se říká ta spokojenost, právě, abys byl spokojený. Jo. jo, já prostě vím, že nikdy nebudu zpívat jako Stevie Wonder, ale proč se s tím mám jako, jako hroutit z toho? To, no můžu se snažit zpívat co nejlíp, to jde, v rámci mých možností. Ale hol to nikdy ale tak, nebude. Ale jako tak jako, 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 ví, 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 jako, Víme, že špatně zpíváš, jo? Víme, že. Jako... Jo, a zároveň tak. si myslím, že a, a, ano, takže nejsem že úplně špatný zpěvák. Nejseš, to ale, víme, to je objektivní. Ale, no, ale, ale, no, ale právě tohle vědomí, tohle těle dvou vlastně mach, no. je úplně strašně fajn. Pozor, pak je strašně důležitá ta věc. U nás nejlepší písničky skládá Roman Holý. Mm -hmm. A i když Ondra Brousek umí napsat perfektní muziku do představení, do filmů, do seriálu, Olda Kričeva si píše vlastní písničky, mm -hmm. eh, tak ale nikdo nemá tu ambici toho Romana jako jako přetáhnout. A co, a teď já je. Prostě no Ondra přines písničku, my jsme řekli, hele, fajn, ale to asi není úplně pro nás. Jasně. A on řekl, jo, já to chápu, v pohodě. Jo? Zároveň třeba, asi i fajn to, že máme, to, to, by se možná mohlo týkat jako pěvecký osádky, určitá animozita tohle z toho ražení. Jo, proč tohle zpívám já, ne jiný. No. Neříkám, že samozřejmě někdy, někdy třenice, silný slovo. Ale tam je zase ta věc, že asi nebo mám pocit teďka hlavně s Terezi, protože to ně už náma není, ale a myslím, že jsem to měl i u Toni, že jako věděla, že ne, jako jsem ten hlavní, tak blbý takhle o tom mluvit, ale prostě já, moje přirozenost je ta, že jako se rád předváním a jdu tím pádem tomu naproti. A jejich přirozenost to třeba tolik nebyla, ale zároveň si možná trošku možná myslím, že to byla asi hodně, myslím, i trošku silná motivace u Toni, že si chtěla udělat něco vlastního. Jasně. Protože prostě vlastně, jakoby, jakoby, uh, jak to říct, no. Prostě chtěla mít něco svýho, kde ona bude ten středobod. A nebudou tam dva středobody. Hmm. No a myslím si, že to právě skvěle třeba funguje i, i mezi mnou a Terezou, že Tereza, která nastoupila do Banky Business jako když to řeknu, to zase bude znít trošku blbě, jako ví, kde je její místo. Ale zároveň já se ji nesnažím jako zastínovat nebo to, a já, já to furt beru jako kooperaci. Mně se mimochodem vůbec nej nejvíc líbilo to, my jsme zažili pár koncertů, kde zpívali v obě. Mm -hmm. A já jsem to úplně nejvíc miloval, protože vlastně náš takový předobraz, Manky Business, taková věc, který, kterou jsme, když jsme dělali první desku, strašně poslouchali, myslím si, že tím je první deska hodně. Ovlivněná je skupina uh, Parlament Funkadelik mm -hmm. A tam to bylo vždycky tak, že na tom pódiu fakt bylo asi 30 lidí. Mm -hmm. a ty tam ty zpěváci střídali prostě a nikdo, všichni byli totálně zťazený, že to byla jako psychedelická doba. Jasně. Funk, takže no, chvíli si jenom zťazený. A ty byli úplně lítali tam, na povodě, jako úplně, úplně zmaštěný. A vlastně mm -hmm. ta, ta, svoboda toho, že jako vlastně je úplně jedno, teď, tak teď je zpívá tenhle a táble to, tohle. A já jsem solista, ne, to vůbec nikdo neřešil. Mm -hmm. jako, a takže uvědomění si toho, těch, těch, těch rolí, těch míst, je vlastně správný. Do toho my mm. máme třeba bubníka a basáka, mm. který co nejvíc nenávidí je sol. <laughs> takže prostě bubeník a basista dělají přesně to, co dělat mají. Jak namazaný stroj, prostě jasný, je hrajou jasný. a je to prostě super. No. A až bysme jim říkali, Ježíš, tak si dej sole, už za těch 21 let bys jako mohl a bubeník ti řekne, no tak já si zkusím něco připravit. Což je úplně nejvtipnější, protože <laughs> solo si nemáš co připravovat, to prostě no, vystříkneš jasně, a, jasně. a, je to, že. No, takže si, tak bych to teda shrnul, každý máme svoje místo, svoji určitou pozici, svůj úkol v té kapele. A to si myslím, že všichni dobře uh, splňujeme. A nikdo moc nepokukuje po té roli někoho yeah. nikoho jiného. A to si myslím, že je mimochodem teda tím pádem tím klíčem k tomu, že jsme spolu 21 let bez vážnějšího rozkolu. A i ten odchod Toni byl vlastně úplně báječný. Prostě ona jenom ona, ona řekla, já už si chci dělat věci po svým. Ježíši Kriste, to je fajn. Já si myslím, že to byla hrozná škoda, mě to mrzelo, ale nedá se nic dělat. Bylo to její rozhodnutí. Ale rozhodně to nebylo hátka, nebo ona nám nepráskla dveřma. A ve finále, když si před dvěma lety zlomila Tereza Černoková nohu mm. a nemohla s náma odehrát, domluvený prosincový koncerty, tak Tonja okamžitě přivěla. a řekla, no, no to víte, že jo, samozřejmě, naštěstí mám čas, takže šup, šup, jdu místo ní, prostě. Hmm. Protože Toňa byla, je a vždycky bude součástí Monky Business. Takže si umíš třeba představit, já nevím, za 20 let jako ála olympic, že prostě vylezete na to pódium znovu, už bude to takový trošku jako tětkové a babky. Uh, já a já to? ne, znovu, já doufám, že tam, že, že budeme hrát. Ne, nechal jako, furt důrch, jako, že to no, prostě, no, že, no, že, že jakože no. i za těch 20 let si to umíš prostě představit. To umím si to představit a já v to doufám, to, to by bylo úplně větší měli ale prostě... No ale tak roznožky už asi nebudou, <laughs> ty už pomaličku předstávej teďka, ale... Takhle to je právě ta věc, tak tím se vlastně obloukem vracíme vlastně k tomu prvnímu tématu. Ten čas prostě člověk nezastaví, no, tak prostě pokud, pokud už ti kyčle nedovolej to, no tak mm. prostě fakt třeba, budu, třeba začneme hrát tu úplně jinou muziku. Třeba budeme dělat daleko klidnější muziku, to je klidně možný. Hele, změnily streamovací platformy a vůbec MP3 stahování, změnilo to i u vás něco? No tak, když teda pominu to, že to je zase trošičku mimochodem i společensko-politické téma. No. To znamená, že lidi nejenom začali mít pocit, že krást je normální. No. Jo, protože stažení hudby zadarmo není nic jiného, než krádeš. A prostě ano. nepůjdeš do obchodu a neukradneš rohlík. To prostě neuděláš, mm. protože mm. jsi zloděj. Mm. Ale dneska je úplně bez problému, že řekne Fotřík Simkovi, hele, stáhni mi ty párply komplet. Mm. A on mu stáhne kompletní diskografii zadarmo, což jsou jako desetitisíce korun, by to měl koupit na deskách. No Takže vlastně říká svým synovi běž a kradni. Takže to je jedna stránka věci, že to je vlastně amorální. Hmm. A stalo se to společenskou normou. Dokonce existují i dneska teda, je to jako opoziční strana, no, <laughs> a jelikož nám asi jde ovšem o, o to porazití zlo, tak do toho moc čtourat nebudu, ale třeba Piráti to mají v podstatě v součástí svýho jako proto třeba je to pro mě jako vlastně dost nepřijatelná strana. Takže mm -hmm. jako jak může někdo hlásit, běžte krást, to prostě nejde. Svoboda internetu není nic jiného, než prostě možnost má bezostyšně krást lidem něco, co vytvořili a když si to buď to koupíš nebo nekoupíš, to je to, jako to je no, ta svoboda. Takže, takže a, není, vůle, není vůle to jako nějakým způsobem uchopit, tady tohle myslím. Ne, si? ale v, ne, to ani nejde. Pozor, jak my jsme se dostali do, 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 do situace, že to vlastně nejde. No. Eh, myslím si, že ale někteří pochopili jednu věc, že ono, když lidem to, to, stažení usnadníš třeba tím, že to je na jednom místě, ano. tak oni i klidně trošku za to zaplatí. Jo, že třeba... To fíčko nějaký. No, že třeba proč by si dneska stalo, stahoval nelegálně film, když si za pár centů na den nebo za pár dolarů na měsíc koupíš Netflix nebo HBO ano, ano. a koukáš se na všechny ty filmy normálně hned. Hmm. Proč bys to dělal? Hmm. Jo, protože to je, a to je samozřejmě chytrá věc. Jasně. Jo, a zároveň je to teda vlastně se, mm, i ty finance asi pravděpodobně teda podstatně mín, ale dostanou k těm umělcům, který ty díle prostě dělají. Něco takového vlastně hmm. je iTunes. To je super, protože proč bys si vlastně chmatal, když si, když si můžeš koupit uh, prostě iTunes Store, prostě tam kom, buď to kom, kompletní desku, nebo máš nějaký paušál a uh, Prostě si posloucháš, co chceš. Proč bys to dneska jako vlastně dělal nelegálně, když to můžeš dělat legálně? Ale tak ale váš zdroj příjmů stejně byli spíš ty show vždycky. Přesně ne? tak. No. Hele, ale tohle to začalo právě vlastně v momentě, kdy jsme vlastně začali vydávat jako no. desku, kdy jsme vydali první desku, tak to byla první doba, kdy začaly takzvané vypalovačky. Ano, ano. A myslím, že tehdy si, si, vydavatelská firma dělala, Sony Music Bonton dělala nějakou jako rešerši a mluvili o tom, že my jsme první desky prodali přes 20 tisíc kusů, ve finále mm, asi 25 tisíc, mm. což bylo vlastně velice slušné číslo. Tedy. Ano, ano. Dneska je to úplně vlastně, mimo <laughs> vlastně, vlastně, realitu. Vlastně. Bavíme se o tom, že ale třeba Luci prodávala třeba 200, 250 tisíc kabátí, jo, 250, 300 tisíc jako kopií té nahrávky. Jo. Ale přesto jsme s 25 tisícema byla velice slušní a firma byla jako spokojená. Mm. No ale oni, ale oni vlastně zjistili, no ale teď je to tak, že tak jako 30% si při počti hmm. by byli ty lidi, kteří si to vypáli. Hmm. Když jsme vydávali druhou disku, už to bylo 70%. Hmm. Takže jsme ty disky prodali jenom 17%. Říkali, a teď už je to takhle. A pak když jsme vydávali třetí, tak říkali, že teď... hmm, jsme od toho prodali 15 tisíc. Teď se dostáváme jsme někde kolem třeba 5, pěti a půl tisíců, což je vlastně fantastický. Za to se dává moje zlatá deska dneska. To je vlastně mimochodem, mimochodem to nějak souvisí, t, souvisí nějak změna vydavatele nebo něco takového s tím že ty vaše nejstarší desky vlastně nejsou na Spotify a podobných platformách Ale přiznám se že to já to, to se už opravdu několik kdo se mě na to zap, ptá a já vůbec neznám odpověď a vždycky Aha. si řeknu já se musím začít býtit potom jak je to možný no. e, protože to, jako, to je samozřejmě úplně nesmysl Myslím ne, si, že ne, ne, v zájmu jakýkoliv věnovatelské firmy. No. Je, i v jejich zájmu je, aby se jakákoliv možnost jako z, jako získat za ty nahrávky nějaký peníze měla využít. Takže no, předpokládám, že to bude nějaká administrativno, mm. jako nějaký šumlík. Jako, protože vím třeba například dlouho, teď už to, myslím, tam je, ale na Spotify třeba nebylo Piece of My Life, což jako no, třeba tam... od nás asi nejznámější písnička a vím, že to dlouho tam nebylo vůbec. A to tam není vůbec? Není to tam vůbec Ne, vůbec. Tam, není, tam, tam není, ani první, druhá, třetí, čtvrtá deska. Myslím, ne... že poslední dvě desky tam jsou už. Od roku no. 8, myslím. Hele, ale tak možná je to možný, že prostě no. Sony Music, jakož to mimochodem to je samozřejmě nadnárodní koncert, no. tak je možný, že prostě se Spotify nemají třeba spolupráci. Jo, to nevím. Jo, jo, to, jo, jo, se, že Jo, jo, okay. Ale teď už snad teda na to nezapomenu, začnu se potom pídit. Hele, Ještě mi řekni jednu věc takovou, než půjdem na průsta. Uh, Co je průst? Vysvětlím, uh, ale mám tady jednu poslední otázku takovou no, z těch obyčejných. Uh, ty máš, Matěj, evidentně uh, hodně potřebu bavit Bavit lidi, že jo? To, ale to souvisí za A s tou, s tě, s tou potřebou být středem pozornosti, jak si říkal, ale to zároveň nerovná se umění bavit lidi, a to ty evidentně umíš. Teď narážím třeba na, na ty tvoje parodické skeče na, na Instagramu, no. jo, a podobně. No, děkuju. Ono to vyvíralo právě z toho, že když najednou ze dne na den někdo vypne. No. To, že jsi jako každý týden dvakrát až třikrát na pódiu, středem pozornosti a lidi se smějou a to je ano, ten z nejhezčích věcí, ano. když něco uděláš lidi se třeba smějí, To je přece nádherná věc. To je jako uh, víc už podle mě je jenom zachránit někomu život třeba. Hmm. Jako že to je totiž to, to nabíjení je obou straní, si myslím. Za prvé si myslím, že fakt jako smích léčí, to jako to, to není, to je taková ustálená fráze, ale to je fakt pravda. To znám i na sobě. Prostě není, není nic přece krásnějšího, než se fakt od srdce zasmá. Hmm. To je úžasný, ti to pro, Jo, no naště jsou je taky super, teda mimochodem. No, když si zapícháš, tak potom jako dva dny je, je taky krásný. No, ale uh, no a je to vlastně podobný. Ale smích je tak, jako taková soulož vlastně. A akorát je to slušný a můžeš se spát i třeba na veřejnosti, že jo, a tak dále. A můžeš se smát taky s někým jiným, než je tvoje manželka třeba. <laughs> to u té soulože nejde. Jo, to a, je, ano, to je, a, a, to je a, o, takže to je, a teď ti to najednou ze dne na den někdo takhle jako vypne. No. A, já jsem jako byl aktivní na, na, na Instagramu, na Facebooku, přece se to něco dál, ale tak jako jsem to tak jako to. No a teď najednou prostě úplně, já vlastně ani nevím, jak to napadlo, jsem prostě najednou šel, k, vzal jsem si klobouček, začal jsem dělat francouze, natočil jsem to, boom. Jako, a ono to najednou vlastně mělo docela úspěch, najednou to video jako bylo daleko jako víc slínutí, než ty vydá předtím. A teď já blbec jsem si ještě jako vlastně taky nevím, co mi to napadlo, řekl, že to bude seriál, že to budu dělat každý den. Což jsem fakt Bitomet, ono by bejvalo, stačilo to dělat jednou týdně a vydržel bych až do teďka to dělat. Hmm. Protože já jsem to nakonec dělal 37 dní v kuse no, a zkus si každý den ráno stát a vymyslet jeden nápad. Hmm. Byť je to krátký tvar, no to má 30 vteřin, něco minutu, něco, ale minutu a půl, ale jenom ten jeden nápad. Ty vado, já jsem u 25. dílu už nevěděl, co budu dělat. Protože hmm. člověk jako že jo, ten kufírek zábavy je přece jenom nějak velký, ta, takže no, nejdřív jako vlastně vypotřebí všechny ty jazyky, které jako umím, ano, umím, na podobě. Ano. tak pak jsem si našel i nějaký další, třeba finštinu, tak jsem tak jako si, normálně, na, na to musíš pracovat, to znamená, že jsem si prostě hodinu předtím, než, než jsem šel na záchod dělat fina, prostě z YouTube poslouchal finský zprávy a, a, a nějaký to, trenéry, hokeje, abych odposlech, od co ten jazyk vlastně znamená, nebo jako, jak, jak zní, že Protože proto samozřejmě jako francouzština, němčina, italština jsou všechno jazyky, které vlastně slyšíš aspoň jednou za týden. Ano, jo? ano. Ale finštinu nebo japonštinu nebo, nebo, nebo portuga, třeba to se nedá napodobit. To jsem zkoušel, to se prostě nedá napodobit. Hmm. To je tak divný jazyk, tak nepodobný jakýmukoliv jinému a zároveň tak strašně podobný hned několika. Že tam je podle mě tam je tam kus španělštiny, kus francouzštiny, kus Němčiny a kus angličtiny. Ano. Ale tohle všechno dohromady znamená, že ani jeden ten jazyk v tom není rozpoznatelný, ale... Že by, kdyby to bylo podobné jako španělština, jako třeba, že jo, máš italštinu a španělštinu, jsou strašně podobné jazyky. Ano. Já to s oblibou říkám, že i španěl se dělá dobře, protože začneš mluvit italsky a začneš šišlat. Respec se hmm. Ferre je to i spasují na diferenci. Krásný. Jo. Ale, <laughs> ale, jako, takže, takže máš potřebu. V, no, v té takže krizi já jsem si vlastně kompenzoval, kompenzo, ano, takže já jsem vlastně si kompenzoval to, ten vlastní výpadek toho. Ano. Bej s těma lidma a být jako vlastně být s nimi v kontaktu. No, jasně. Tím, že jsem s ním byl, s byl, byl v kontaktu skrz teda ten Instagram. A ono to najednou ale bylo by vlastně báčným. Já jsem opravdu samozřejmě to pak způsobilo, to, že furt jsem kontroloval kolik to bylo lidí. A třeba já si dávám opravdu záležit na tom, že ne, že bych všem odpovídal, ale ty lidi, kteří mi tam napíšou něco, tak je minimálně dám ten like, mm -hmm. že teda tím pádem oni vidějí, protože oni to potom vidějí, že jsem si to, co mi tam napsali, přečetl, Takže Protože mi to přijde jako za prvé slušnost a i jako skvělý, milý, aby ty lidi věděli, jako, že to oni tam něco nenapíšou a já ne, jako, jo? Protože pro mě to je to vlastně strašně důležitý, kor v téhle době, kdy nemůžeme být na tom pódiu, je do jistý míry ten Instagram strašně, strašně hezká věc a mimochodem ještě další věc, který jsem si všimnul. Je teda pravda, že já třeba Instagram nepoužívám moc na jako takzvaní politickou práci, jo? <laughs> Když to na Facebooku, jo, a ono je to taky zajímavé v tom, všimni si, že, že na Instagramu nemůžeš sdílet. To mm. znamená, já když natočím nějaký video, dám ho na Instagram, tak je jenom na mém Instagramu. Ano. Ty můžeš maximálně odkázat to nikomu, že ať se koukne jo, na jo, můj Instagram. Jo, jo. Když to na Facebooku, když to dám, tak to jde sdílet. Tím pádem se sdílí taky spousta úplných volovin, mm. taky často i spoustu nebezpečných, hnusných věcí. Taky se tím pádem tam víc nadává. A je to celý takový, jako bych řekl, ten Facebook, takový jako yeah. Jo, Navíc další věc tam funguje na Facebooku úžasně a to je anonymita. Mm. Takže mimochodem, rozhodně bych tomu, co se děje na Facebooku, nepřikládal tak velký vliv, jak se tak obecně říkává. Uvedu krásný příklad. Před pár lety tady projížděl americký konvoj a já jsem, protože jsem v té době začínal s Facebookem, najednou dostal pocit, že žiju v zemi plný uh, nácků a komoušů. Mm -hmm. Vyloženě spíš komoušů. Protože tam to vypadalo, že opravdu budou uh, jako sta tisíce, miliony lidí jako ukázat fakáče prostě americké armádě. Výsledek byl takový, že byly silnice obsypaný lidma, který mávali americkýma a českýma vlajkama. Mm -hmm. A takhle je mávali. A v Praze byly slovy na demonstraci proti americkému konovej dva lidi. Jeden byl zrádce, evidentní, už tenkrát byl všem jasný, že vyvadili zrádce jo, jo, jo. A ten druhý, hned utek. Hmm. Jakmile přišel <laughs> Jiříc, zdoležel s kamerou, tak ale zdrhnul. To bylo tak nádherný. Jo, a pak já nevím, někde v Ostravě bylo asi 150 lidí nebo 200, no to, jako to, ale pojď už klidně, ať jdou demonstrovat. To je právě, já právě budu, jakožto demokrat, muset vždycky hájet i jejich právo na to. Demonstrovat a říkat no svůj názor, to je hmm. prostě to je, to, to je přes to vlak nejde. Ale já jsem se nejednou uvědomil, že ta síla toho Facebooku je právě velice pofidérní, protože je, tam opravdu kdokoliv může psát cokoliv a ty si můžeš udělat třeba klidně 50 profilů. A je hrozně těžký tě dohledat. A i to jde. A je dobře, že to policie dělá že občas někdo jako víš, krátný, Ano, ano. Aby právě bylo jasný, že ty, ale na tom Facebooku úplně stejně, jako když se dva lidi proti sobě posadí a dělají spolu rozhovor, tak takhle bys měl přistupovat k Facebooku. Hmm. že Ty nemůžeš jen tak jako napsat, že třeba Perutka spolupracovala s nacistama. Hmm. Pokud to teda fakt jako tak nebylo, že A to je úplně jedno, jestli jsi zpěvák, řezník nebo prezident. No jasně, jasně. Dobře, dobře, prosím tě, dáme mm -hmm. toho Prusta. Ano, vysvětlí. Marcel Proust. Marcel Proust. No, to byl Aha. takový francouzský eh, eh, dramatik, filozof, uh -huh. eh, psal různé věci a on si vymyslel takovou vlastně takovou eh, anketu. Jeho, no, jeho, jeho vnuk Alan Prost byl v Alan Formule Prost, 1. Ano. <laughs> to, to je ano, to byl ten, ten, ten pilot Formule 1. Ale to byl taky francouz, ne? Byl by. Ale myslím, no, že spolu neměli neměl nic společného. Stále myslím. A oni my jsou pro, Prost a Proust. Ale ten průz, prostě to bylo, něco to pokus o humor. Ano, ano, ano já, já jsem to pochopil, já, já jsem takový suchar. E, prosím tě, e, Matěj, první otázka. A jaká je tvoje představa absolutního štěstí? Teď jsem nedávno ho zažil. Jsme byli s rodinou v Dubaji na, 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 na dovolený. Byl takový ten západ slunce, já měl v ruce vychlazenou kuželčičku a jenom jsem viděl šťastný moje děti, jak výskají v tom moři a takhle stříkají vodu. A vedle mě ležela moje báčná žena a já jsem si říkal, já jsem fakt šťastný člověk. Čeho se nejvíc bojíš? Komoušů, panácků a hloupých lidí. Jasně. E, jakou vlastnost na sobě nejvíc odsuzuješ? Lenost. Ale Jak... zároveň jsem líný s tím cokoliv udělat. <laughs> to bylo až prostovské, že? <laughs> no. <laughs> Jakou vlastnost nejvíc odsuzuješ u jiných lidí? Nedochvilnost. Tak to souhlasím teda. To, teda, to, to máme společný. Já si teď myslím, že nedochvilnost značí, že určitým projevem pohrdání. Hm. Souhlas. Že, si, že někdo tě nechá půl hodiny čekat, aniž by ti třeba napsal SMS, sorry, já jsem se někde zasek, tak ti tím tak trochu dává najevo, že vlastně hmm. Hmm. pro něho nejsi moc důležitý. Rozumím, rozumím. Proto mimochodem úplně co nejvíc nesnáším, já se snažím být velmi dochvilný. Protože co úplně nejvíc na sobě nesnáším, když někam přijdu pozdě. No já to mám tak, že chodím všude o čtvrt hodiny dřív. Já to mám úplně to samé. A lidi chodí o čtvrt hodiny pozdějc. Takže já vím dneska, už, že budu půl hodiny čekat v autě nebo někde. Mm -hmm. Mimochodem, uh... já jsem si dal tři cigárka před tvým barákem dneska, protože jsem přijel ve tři čtvrtě samozřejmě. Úžasný. <laughs> to je úžasný. Uh, teď jsem se v tom ztratil. Uh, jo. Jakého žijícího člověka nejvíc obdivuješ? Roman Holík. Jaká a je moje tva... manželka. Roman Holý a manželka. A moje manželka. Uh, jaká je tvá největší marnotratnost? Ty, joro, Tak jedna asi jsou boomboxy. Uhum. Protože sbírám ghettoblastry a boomboxy. Jo. A pak, a to je úplně absurd, absurdní, jo. Moje manželka, ta, ta je jako. <laughs> Teď jsme se nedávno fakt nasmáli, nebo teda ona se nasmála na můj účet. Já vůbec nevím proč, protože já nejsem úplně kutil. Jo, jsme, jako nej, nejsem ne, ne, úplně nešikovnej, ale, ale nejsem úplně kutil. Ale miluju nářadí. Mm -hmm. Úplně. Jako, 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 fascinuje dobrý, kvalitní nářadí. A to prostě mám rád. Já prostě strašně rád držím v ruce pěkný hasák, ale, ale je úplně nový, protože s tím nic nedělám. Takže já jsem si před, před čtyřma dnama mi přišlo od někač z, z, z Moravy od jedné takové firmy, taková sadička prostě nářadí, kde kterou měl soused, který mi přišel pomoct, <laughs> měl něco přišroubovat. <laughs> Takže on si ještě přinesl vlastní nářadí. Jasně. Ale když jsem to viděl, a když to je taková ta věc, to se nedá, ta manželka to nepochopí, ale mm. že si vezmeš tu ráčnu, to je taková jako golosadička, taková no. malá, ale jsou tam byty a takový to. Právě taková krásně praktická, že to jenom vezmeš takový. to já, jenom, že já mám ještě velkou sadu nářadí a to je vždycky strašně těžký, než to vydám a to. A teď si vezmeš tu ráčničku a takové... S ní začneš točit a to tak nádherně, chápeš, ten mechanismus je tak kvalitně, ano. perfektně udělaný, že mě to úplně, mě to úplně fascinuje. Třeba takhle, to je fakt zvláštní, já mám třeba strašně rád zbraně. Hmm. Ale v životě bych si nepořídil domů pistoli. Hmm. A zároveň jsem brutální pacifista, nesnáším násilí. Ale mi se zlíbí zbraně jako věc. Ano, ano. Jako, jako, jako třeba pěkný fotoaparát třeba. Hmm. Že, když vidím házen nebo mamiju, tak je to přece ten nádherný přístroj. Hmm. Nebo objektiv. Nebo dobrá kamera třeba, víš, nebo, je, Chápu. nebo hodinky. Jo? Krásný, pěkný hodinky. Prostě. S tím nářadím mi to teďka připomnělo, dávali včera dokumentární film o Michalu Davidovi mm -hmm. a ten tam říkal to samý, že miluje svoji dílnu a že sbírá nářadí, který miluje. No vidíš to takto, že to potom se musím zeptat. To byste no. si rozuměli, si myslím. Jaký je aktuální stav tvé mysli? Já jsem se lež, že řekneš konta. Ale to by nebylo příliš, to by nebylo prostovské. Hu, uh, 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 uh. To není lehká otázka úplně. Není, není. Já bych správně měl odpovědět první, co mě napadne. První, co mě napadlo, bylo zmatenost, ale nevím proč, Js to, jsem trošku zmatený z toho, proč, proč mě napadlo zrovna tohle. A to bude ten včerejší večírek, ne? Mm, možná, možná včerejší večírek, ale, ale ne eh, ta první věc, která mě napadla, je právě dvojakost současnosti. Že, mě, že jo, jsme zvyklí, nazdar, aho, jak se máš, jenomže to, jak se máš, je v dnešní době vlastně skoro nadávka, že jo? Ano, ano. Že my jsme všichni máme špatně. Hmm. Já se zároveň pozor, ale mám určitě mnohem líp, než spousta lidí. Hmm. Spou mám se mnohem líp, než drtivá většina mých kolegů třeba. Hmm. A to nejenom zpěváků, herců, ale třeba techniků, zvukařů a tak dále. Takže já jako mám báječnou rodinu, jsme všichni zdraví, máme co jíst, máme kde bydlet a nestrádáme hmotně. Díky teda ale jako úsporám, který teda tím pádem jako se tenčej, ale říkám, jsou na tom lidi podstatně hůř. Uh, ale zároveň nemůžu dělat to, co mě v životě nejvíc baví, je, co mě naplňuje, co mě dělá šťastným. Hmm. Takže já jako nemůžu říct, je to vlastně fajn, super, protože to nejde. A to je jedna stránka věci, to jsem já. A pak je tady ještě ta druhá věc, která je taky strašně podstatná, to jsou právě lidi okolo. Hmm. Jak bych mohl být šťastný, když vím, že uh, už zemřelo třeba přes 20 000 lidí, hmm. kteří by normálně nezemřeli. Hmm tak kromě toho, že mi je líto jejich, jejich jako ztráty, tak ty lidi mají rodiny, ty lidi mají známí partnery. A to nejsou jenom jako stařičkové nad hrobem. No, jasně, jasně. Který by třeba zemřeli, to vlastně vohavný takhle o tom mluvit, jako že oni by stejně zemřeli. Že? Ne. Jsou to prostě lidské bytosti, které odešly a kdyby, kdy, kdyby neodešli ne, ne na tuhle odpornou nemoc, tak by tady byli dál a, a, a jak, jak bych mohl být šťastný, když vím, že moji kamarádi, kteří mají fantastickou hospodu u Bulka, fakt už rijou držkou v zemi, protože už stát se na ně úplně vykašlal, jako vždy. A, a oni normálně fakt nevědí, se tu špičkovou mojí milovanou štamburgackou hospodu, nebudou muset úplně zavřít. Jak bych mohl být šťastný, když vím, že doktoři na covidových jednotkách fakt dělají od, od rána do večera tu nej, nejtěžší práci na světě. Hmm. Fakt, to je nejtěžší práce kdy jsou právě třeba, na... Já jsem si uvědomil, to musí být třeba strašně, že jsi jako třeba den od den je konfrontovaný se smrtí. Byť jako lidi, kteří jsou jakoby cizí. Ale to je úplně jedno. Já jsem slyšel rozhovor s jedním, s jedním člověkem, který, vy, vy, který vyučuje vy, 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 vy etiku na, myslím, že Karlově univerzitě. A on řekl, že si vůbec nedokážete představit. Si představte, že každý den jdete a třeba třem lidem řeknete, že jim zemřel manžel, nebo manželka, nebo maminka. Jako Dokážete si tohle představit, že to jako děláte? A každý den, ale z toho není úniku. Hmm. Proto to, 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 říkám všude, řeknu to i tady. Lékaři, zdravotníci a veškerý ten personál jsou ty největší fréři. A já jsem se těles těch lidí vážil vždycky. Ale vždycky jsem zároveň měl tak trochu pocit, že je tady poměrně velká část mých spoluobčanů, kteří vlastně říkají, co by ještě chtěli. A když prostě třeba mluvili o tom, že už dlouho nedostali přidáno doktoři, eh, tak na to pamatujme i až se tahle věc přežené, Že když nikomu dokáže zachránit zdraví nebo život, to je největší dar na světě. To jsou největší mistři. Lékaři. Ono totiž to spravedla většina těch hloupých lidí vidí jinak potom z toho z toho lůžka, když nemůžeš dejchat, nebo Přesně když tak. máš rakovinu a jsi ve velký prdeli, Přesně tak, to je. a přijde ten bílej plášť a ty na něho koukáš, jo, tak to pak většinou mhm. přehodnotějí. Ano. Jo. Přál bych každému, aby k tomu poznání nemusel dojít touhle cestou. Hmm. Hmm. To Matěj, se, že, uh, hezky, <laughs> řek si to, to, to moc hezky. Uh, jaká je podle tebe nejvíc přeceňovaná vlastnost? Jako obecně? Hmm? No to existuje jednoduchá otázka, trochu tipná, anebo složitější vážná vtipná je Rolling Stones. To je podle mě nejpřeceňovanější kapela na světě. A Jimi Hendrix. Mm -hmm. <laughs> to myslím fakt vážně. A Miles Davis ještě. Sorry. To jsou prostě nej... pro mě... vlastně nechápu. Ale na hudbě je právě úžasný to, že každý jich vnímáme jinak. Takže no jasně, Můj jasně. názor v hudbě neznamená vůbec nic. To je na tom nejkrásnější. Mm. I když se jako hudbou zabývám, je mou profesí a mohlo by se zdát, že tím pádem se v hudbě víc vyznám. Ne, to je úplně jedno to, to samé se týká kritiků, žechá, ale kohokoliv, to je úplně jedno. Protože tvůj názor na hudbu je ten nejpodstatnější. No jasně. Hele, a ta vlastnost, teda? Že nikdo jiný tu hudbu nebude vnímat než ty. No A Vlastnost, no. je to právě ta věc, který už jsme se trochu dotkli. E, a to je jakoby vlastně, ale to je právě proto, říkám, že to je trošku, budu to muset jako vysvětlit. protože Vysvětli to. A to je vlastně ta inteligence. Za prvé, zásadní problém je ten, na my, co jsme studovali psychologii v rámci střední pedagogické školy, tak víme, že on těch inteligencí je spousta druhů. Máš to, například třeba sociální inteligenci. Tu mývají ale velice zbytněnou často psychopati. Ano. Takže jako sociální inteligence nemusí být fajn. Mají mimochodem dost často politici třeba taky zbytněnou, protože jsou to taky často právě psychopati. Ja, nebo taky snědkoví podvodníci, nebo taky vrahové a tak dále. jako Nebo zloději třeba. Nebo podvodníci prostě a tak dále. No, takže proto já mám daleko radši moudrost. Hmm. A s tím se tak trochu pojí i, to vzdělání. Ono prostě, no, on, je, on je inteligentní. Jako. A zároveň ty může být strašně inteligentní. Vyvinout nový postup štěpení atomů A k tomu může být ale úplný kretén, který prostě podvádí manželku a mládí děti třeba. Hmm. To je, jako to se vůbec přece... Takže ještě ke všemu, na to bych ještě nařadil třeba být, být slušný, hodný člověk třeba. Být jako dobrý vlastně ke svýmu okolí, nemyslet jenom na sebe. Kdy Snažím se nelhat vůbec. Co nejvíc nesnášíš na svém vzhledu? <sík> oh, jako, jako, teď jsem musím říct docela spokojený, že si myslím, že byly doby, kdy jsem byl podstatně tlustější. Ale zároveň si furt říkám, že ještě tak ty 2 tři kila by ještě klidně snesly dolů, tak abych měl těch 75, jako před těmi asi pěti lety, když jsem na tom byl jako... Takhle, já jsem měl kličovou encefalitidu, to jsem měl 66, ale to nepočítám, protože jsem trpěl dost těžkým nechutenstvím a strávil jsem týden v nemocnici, kde mě v podstatě už museli dávat na kapačku, ale je to jako jiný případ. Ale víš, co je zajímavé, já možná to fakt bude znít sebe vzlíživě, Ale já se nepovažuji za žádného krasavce, ale ani za žádného uškrdu. Já bych na sobě vlastně asi neměnil vůbec nic, protože já jsem se sebou vlastně spokojený. Ale to neříkám, já to fakt nemám sebe vzlíživě. Prostě, já chápu, jsem takový, no jaký chápu. jsem. Člověči, hmm? nikdy mi nevadilo, že jsem malý třeba. Ani, hmm. si ne, nepamatuju, že by se mi vyloženě někdo jako vyspíval. Pamatuju si jeden takový stěžení okamžik, že tyhle ty tyhle věci jsou nejvíce jako právě zranitelný třeba v pubertě. Že? Ano. že když je ti 14, jako bylo mě, když mi Anja Erbanová řekla s takovým prckem chodit nebudu, Jasně. tak to vlastně trošku s podivem, že to ve, mně nezanechalo žádný, <laughs> žádný následky. Jako, protože já jsem rád, že jsem skladný a že, že, se vejdu do každého poršáka. Jo, ty máš, ty máš, velmi malou ruku. Když jsme si podávali ruce, Fak? no, ty máš no. jak holka trošku. Tak to si říkat nemusel. Vidíš <laughs> <laughs> to tak to mě, no tak jako, že ty máš tlápu větší, no tak No, to máš těch, uh, uh, těch kamer. No, uh, jakým žijícím člověkem nejvíc opovrhuješ? Tak schválně. Bohužel musím zase říct toho, který mě první napad Miloš Zeman. Jaké vlastnosti si nejvíc ceníš u muže? Drží slovo. A u ženy? Drží slovo. Jaká slova či fráze používáš nejčastěji? Ty vole, tak to, a to je pro mě strašně těžká otázka. Že to, to by vlastně to tak jako by vlastně od, odpovídalo tomu, že o sobě vlastně furt takhle nějak jako přemýšlím. Jo. A já to vlastně moc nedělám. Možná, možná je to prostovská chyba. <laughs> uh, tak ty neříkáš ani, ani, ani vole, ani prostě jako to neříkáš, neříkám. To, no tak se to je to spíš možná otázka na tebe. No, já myslím, že tak ty tak hezky hovoříš, jak kniha trošku. Mm. Jo, že to malinko jsem tam, že ty, ty sice s takým tím jako humorem, ale jsem tam zabrousíš do velmi vážných témat. Jo, a. To je právě tady, já bych nejradši ne, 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 do nich vůbec nezasahoval. To jsme se takhle mm, no sklopili. Právě ne. z banky business, my prostě děláme písničku o neutralitě, o tom, že bychom neměli být neutrální. Mm. Sakra, mm. normálně řekni svůj názor. V do dnešní době, že když jak chceš být třeba neutrální v době holokaustu. Jak je možný, že všichni byli neutrální. Jako, jak je možný, že celý národ, který, který byl kolíbkou Géta a velkých hlav a skvělých skladatelů a vědců, najednou dopustil, že někdo zabije 6 milionů lidí? Jako, jak je to možný? Protože byli všichni neutrální. Já jsem takové já politické, a já to já se do toho nemíchám. Pum. Hmm. A už vedou souseda se žlutou vězdou. O tom hmm. je třeba naše písnička Fuck Neutrality z nové desky. Ale my bychom nejradši dělali texty o nějakých lehkých věcech. My to děláme jenom proto, že nás to prostě obklopuje a že nemůžeme jinak. Zpátky k, tý, k, tý, k těm, ale fakt mě nic nenapadá. Nedokážu se teďka vybavit Jasný. jedinou věc, kterou bych nějak standardně opakoval. Dobrý, to je Možná to. Možná je... asi ty pičo, nevím. Ty pičo. <laughs> co nebo kdo je největší láska tvého života? Moje žena, a moje děti a moje rodiče. Kdy a, a moje kde? kapela a moje sbírka bumbuxů. <laughs> a můj Jaguar roční 1982. X12. 5,3,12 válec. To je dobrý. To je dobrý. Mhm. To je dobrý auto. Krásný. Hlavně ten motor. No, to teda... To je taky jediný, co na něm normálně funguje, jinak je to. Mm, mm. Ale je to nádherný. No nic. No nic, no. Ale kdy a kde jsi nejšťastnější? Hm. No, ale fakt asi asi jako v momentě, kdy jako je jeden z mnoha vrcholů na koncertu. Opravdu mm -hmm. jo, protože já jsem chtěl říct nejdřív doma. A to je zároveň, tam já se totiž cítím jako mm. doma na tom pódiu. Mm. Ale to není v tom, že bych jako pozor, že bych, že bych měl špatný domov. Se domů strašlivě tě, těším a jsem úplně stejně šťastný na tom pódiu, na tom jednom domově, mm. jako na tom opravdu, jako v tom opravdovém domově. Takže já jsem vlastně, furt jsem si říkal, tak mám říct to pódium, ne, nebo teda tu rodinu. A já jsem vlastně zjistil, že to je to je jako vlastně na stejné úrovni. Hmm. Ale tím pádem nechci, aby to vyznělo tak, že třeba ta rodina je někde pod tou kapelou. Není. Jsou prostě na stejném místě. Já to rozumím, no. Jaký talent bys chtěl mít? Co měl? Paganín. E, chtěl bych Umět uh, si složit písničku a napsat si uh, k ní text, hmm. to je, musím říct, věc, která mě v posledních pár let, uh, ne frustruje, to je silné slovo, ale mrzí. Uh, protože vlastně jsem zjistil, čím jsem starší, tak se to uvědomuji víc a víc, že vlastně nejvíc mě baví třeba zpěváci, kteří zároveň si ty písničky jako sami napsali a mm, mm, mm. Uh, že to je jakoby, jakoby víc, než být jenom interpret. Mám takový jako pocit, že mám znám spoustu skvělých zpěváků, kteří prostě výborně zpívali, ale prostě nepsali si muziku a to nějak nesnižuje jejich jako kvality. Uh, ale pak je taky spoustu prostě, že jo, právě třeba David Bowie, nebo prostě to je ta osa, třeba. osa no, tak jsem o ní mluvil. No, no. To, to, potom, to se potom stavějí baráky na barbaros. No, pak chodí ty kačky. A... Kdybys na sobě mohl změnit jedinou věc, co by to bylo? Asi by to byl malíček levý nohy. Co považuješ za svůj největší úspěch? M moje děti. Kdybys měl zemřít a vrátit se zpět jako člověk nebo věc, co by to bylo? No asi... Mercedes Pagode 1964. <laughs> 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 a nebo Jaguar XJ12, storční 1982, 5312 válec. Já mám ještě long version. Aha, Dobře, kde bys chtěl žít? Já jsem spokojený tam, kde žiju teď, v České republice, v Praze. Neměnil bych. Uh -huh, uh -huh. I když taková chajda, uh, někdo u moře by se taky šikla. Ale nevydržel bych tam jako... Uh, samozřejmě, kdyby to jinak nešlo, tak dokážu si představit jako emigraci. Ale, a určitě jsou místa, kde bych byl jako šťastný. ale zároveň úplně naprosto chápu, že lidi, kteří byli nuceni k emigraci nebo prostě emigrovali, tak, tak vlastně vždycky jako tíhli po tom domově. Hmm. Já když prostě přijedu třeba na moji milovanou Šumavu, tak já jsem jenom tam jenom tak rád, jenom tam jsem. Prostě. Hmm. A tohle by mi třeba strašně chybělo. protože třeba, že Miloš Forma to říkal, proto si vybral Connecticut, protože je vlastně docela podobný hmm. České republice, jak skladbou jako střídání ročních období. Je, jsou tam hodně smíšený, smíšený lesy. Je to taková jako Trochu jako Česká republika, hmm. tohle něpodobně. Co je tvá nejcennější věc? Moje děti. Ale jen to není věc vlastně. Ne, no, není, ale tak... Hmm. To, ale říká se to tak. První myšlenka, no. Hmm. Co je podle tebe nejhorší utrpení? Přijít to dítě. Jaké je tvé oblíbené zaměstnání? Hmm. To moje. Mám to štěstí. <laughs> Jaká je tvá nejvýraznější vlastnost? Pff, Jsou na těžké otázky teda. Ty, já jsem to nevymyslel. No já vím, no, by bylo, by bylo lepší možná, kdyby se ptal ten uh, pilot Formule No, no, prost, uh, no, prost, jako... no, uh, to je nejvýraznější vlastnost. No. Pff. Já myslím, že asi ten to by a tak to možná, to ten je to možná, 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 jo, ne, jo A jo. ta touha potom dělat srandu. Ale já, srandu stra, jako. ale doufám, doufám, že to není sebestřednost. Já to říkám sebestředně, ne, ne, jako nemám rád. Ne, a to ty nejseš. To ti děkuju. Uh, jako, já ten pocit mám taky. To bych si ti sem nekonezval. Jako no. <laughs> děkuju i když se jako cítím trošku dneska utlumený, to je pravda, ale, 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 to není, to není na, na, škodu, jo, protože nemileš jako hlouposti. To Ta jedna věc, ale a víš, co je nejhorší, to je opravdu nejhorší noční můra jakýhokoliv moderátora, protože ty v podstatě jsi moderátor. Hmm. Když si právě pozveš hosta, který neodpovídá, který nemluví, to je úplně šílený mi říkal jednou Jan Kraus. Hmm. A ten Jan Kraus má ale na to dostatek jako sebe důvěry, že ten to umí, jako ten říkal, že ho jednou toho vykolilo, pak se vlastně uvědomil, že měl mlčet taky. Když se mu to stalo po druhý, tak, tak říkal, tak to nebude mlčet, když neodpovídáte, tak bude mlčet. A vlastně dohnal tím, že to začalo být blbý i tomu hostovi. No jasně. Ale že hmm. on říkal, že on měl nějakýho hosta, když si někde na Slovensku, a ten říkal, ho, na všechno bylo to ano nebo ne. A on fakt, on říkal, to, to bylo fakt strašných půl hodiny, kdy jako to, z toho no. člověka musíš něco vědět to chápu. No. Čeho si nejvíc ceníš u přátel? Hmm. Co hmm. No. To je složitý. Složitý. Asi. Paradox to je vlastně nějaký zvláštní. A spolehlivosti ale spolehlivosti toho přátelství, ale to, toho, že je právě, že když máš opravdu dobrýho kamaráda, opravdu dobrýho přítele, jak je to fakt ten, ten taký tomu to bych svěřil děti, víš, mm -hmm. to nejcennější, co mám. A já jsem, doufám si tvrdit, docela přátelský člověk, takže mám hodně jako kamarádů známých. Mm -hmm. jako. A mám i pocit, že mám poměrně dost takových těchhle z těch blízkých lidí, který, kterým bych jako svěřil děti. Mm -hmm. A to je dobrý. Kdo jsou tví oblíbení spisovatelé? Teď je to zvona Karel Pacner. Kdo je tvým oblíbeným fiktivním hrdinou? Já mám rád Robinsona Crusoe. To je moje asi nejoblíbenější knížka z dětství, kterou si... Je to jedna z mála dětských knížek, který si jako občas přečtu. Že? Teď mm -hmm. už je třeba dva, tři roky. Ona navíc vycházela, jak vycházela ve spoustě překladech a vydádích, tak ona se dá číst trošku jinak. Ano, ano. Speciálně třeba role Pátka, jak se, se zdáví s Robinsonem, tak ta, ta, jako v tom příběhu se trošku variuje. Eee, a pak je to určitě Bart Simpson taky. <laughs> se kterou historickou osobností se nejvíc stotožňuješ? Mně se docela líbí Claudius, císař Claudius. To já jsem po něm teďka něco nedávno četl. Já mám hrozně rád ten seriál, myslím, že znáš já Claudius a knihu. To už, že ho daboval toho herce pan Haničine. Přesně tak. A výborný, skvělý v seriál, kde hraje hra celá plejáda velice oblíbených herců, Derek Jacoby, který hrál hmm, hmm, Claudia, hmm. jeden z nich. A já mám úplně nejradši herce, který Bohužel nedávno zemřel asi před rokem před se jmenuje John Hurt, který mm -hmm. hraje Kalibu. Mm -hmm. A to hrálo samozřejmě ten hrál i ve Vetřelcích. Ano, ano. Třeba ano. 1984. Ano. E, jako slavný, opravdu slavnej filmový herec. A mně se totiž líbí ta historická, ta, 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 na tom celém příběhu, který je ale vlastně pravdivý, jo. Je krásný to, že on opravdu jako jenom vinou toho intrik jeho vlastní babičky, která fakt pozabíjela úplně všechny hmm. kolem něj, se vlastně stal tím císařem. I když vlastně jako ta šance, že se jim stane, byla tak mizivá, hmm. že ho na to nikdo ani pořádně nepřipravoval. Ale o to vlastně potom byl lepším císařem. Ano. Protože on byl vlastně filozof, spisovatel, historik hmm. a a byl u všech těch věcí, když někdo řešil války a tak dále, ale on, jo, on byl těsně postižen, těžce postižený, vlastně za mnoho, kdyby nebyl členem císařské rodiny, jako schodí ze skály někde, jako hmm. pravděpodobně, jako prostě se to tehdy bohužel dělalo. Hmm. Uh, no. Takže mně jako přijde ta, ten, ten, vlastně ten důvtip těch dějin, ten, ten, ta, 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 absurdita. Jo? Že prostě, jo, to, to že prostě to nečekáš, vůbec o to neusiluješ, vůbec to ani nechceš, on, on tady opravdu ani nechtěl. Že? Hmm. No, ale pak ti to spadne do klína a ještě ke všemu jsi vlastně natolik fajn, že se staneš, on není moc, on je známý hlavně díky tomu seriálu díky knize, ale on skutečně patří k jedním z nejúspěšnějších cíceřů, hmm. dokonce i dokonce dost dlouho vládnul. A uh, vlastně byl to jeden z posledních, myslím, v vrcholů cíce, jako jako římský říše jako takový po něm už to vlastně začalo jenom chřadnout. Hmm. No. Speciálně jeho nevlastní syn Nero. Tak to máme jasno. No. Kdo jsou tví hrdinové v reálném životě? No to už jsme, myslím, dost odpověděli. V tuhle chvíli jsou to doktoři, ale ono by to, já bych asi odpovídal stejně i bez, bez covidových jako jasně, jasně, Lékaři. Člověk, který zachrání. A nebo počkej, já to řeknu obecně. Člověk, který zachrání jinému člověku život nebo, nebo zdraví. Takže jestliže je někdo schopen prostě skočit do rozbouřené řeky a vylovit z ní člověka, tak má pro mě stejný stejný obdiv mm -hmm. jako lékař, který to třeba dělá každý den, protože přijde mm -hmm. domů, jo, přijde do práce a ano. otevře někomu břicho a vyndá mu třeba slepí střevo. Jasně. Jaká máš oblíbená jména? Fedor. John a Sybilla. <laughs> tak to mě překvapilo, no, že máš dvě dcery, víš, tak jsem si říkal, jakože Fedor a Sybilla. to jsou to, to, tentokrát jsem se dopustil humoru. Mám rád jméno Marie, tak se jmenuje moje dcera, se jmenuje Marie, druhá se jmenuje Aneška, ale samozřejmě ty jména jsou často průsečíkem těch dvou lidí, protože to dítě nemáš sám, že jo? No jasně. Ale obě, obě jména jsou takový, které se líbí nám oběma. Ale mně se třeba hrozně líbí Julie. Jsem vždycky vlastně chtěl mít, jako kdybych jsem se říkal, kdybych měl dceru, tak by se jmenovala. Jednu dobu jsem měl hrozně rád jméno Ráchel. Ale čím dál tím víc, čím zase jsem stárnul, tak se mi čím dál tím víc začaly líbit právě klasický český jména. To je zajímavý. Že když jsem byl jako mládežník, nebo, tak jsem furt řešil, že jako, když budu mít prostě dítě, jak se na Sára, třeba Rachel, Ráchel, nebo, třeba Brian, víš, na takový a pak, když vlastně se, se narodila Aneška, tak, tak to bylo jako jasný. A pak, když jsme čekali druhé dítě a ještě jsme nevěděli po pohlaví, tak jsme řešili uh, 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 jméno. Já teda nemám rád, když se dítě jmenuje po otci. Mm -hmm. Já nějak nemám, mně to přijde takový, um, jak to říct, takový jako vo, volezle familiární, nebo nevím. Mm -hmm. jo. Ale líbí se mi ty přeskolení souběhy, mm -hmm. takže mm -hmm. já jsem normálně fakt vážně uvažoval, ono by to asi přes manželku úplně neprošlo, ale že by, kdyby to byl syn, dal mu jméno Karel po mém tátovi. Mm -hmm. Přitom jsem nikdy, mě to jméno nenapadlo, mám tátu Karla, ale Karel, no, Karel, no, kadlík takový, jako. Mm -hmm. A teď najednou jsem úplně zjistil, ale je to přece naprosto nádherný jméno. A navíc další pozor, další fa fantastická figura z dějin byl Karel IV. No mm -hmm. toho jsme zapomněli. Akorát teda má jeden člověk. Hmm. Na Karlštejně je jediný slavý místo Karlštejna. Víš, co to je? Nevím. Studna. Aha. Protože Karlštejn vlastně nemá vyloženě studnu v pravém slova smyslu, ale má studnu, která je napájená z vnějšího zdroje. Jo. A to, kdyby někdo zjistil, no, tak ty lidi prostě otráví. Že? Jasně, tak tam jasně, prostě pustíš jet. Všichni umřou, protože pít musíš. No a pak si jenom otevřeš a vejdeš dovnitř. Jo, jo, jo. No a tu štolu, kterou tu vodu při... při Aha. Při vlastně... Uh, Kvůli... Ta voda tekla do té do do studni, tak tu hloubila taková osádka lidí. No protože to samozřejmě podléhalo naprosto nejpřísnějšímu utajení, tak je potom všechny ožrali, mm -hmm. zavřeli do a tu studnu zapálili. Mm -hmm, jasný, na rozkaz císaře. Jinak to prostě nešlo. On prostě nemohl nechat ty lidi žít. Mm -hmm. Protože... Prostě... No jo, no ale tak. Ale to byla taková doba. <laughs> Co? Nemáš rád. Vnitřnosti. Čeho nejvíc lituješ? Hmm. Obecně musím říct, že nejvíc lituji, když se mi snad se mi to ne nestalo moc krát, ale když někoho urazím. Mhm. Jak by si přál zemřít? Hmm. Po pozdě, bezbolestně, obklopen nejbližšíma a bohatý. Ale <laughs> <laughs> tady poslední průstová otázka. Mm -hmm. uh, jaké je tvé moto? Nebát se a nekrást. Hezký. Hele, já máme, máme skoro dvě hoďky. Ano. Já bych jenom si dovolil ma, maličko, jenom uh -huh. už jenom fakt decentně zabrousit uh, od průsta k uh, mýmu tématu. Přijel si autem? Ano. Uh, přijel si, vy máte ty Volvo. Uh -huh. jste, asi, jste asi čtvrtý nebo pátý člověk, co jsem přijel za poslední dva měsíce volvem. Uh -huh. Tak bych si jenom rád zeptal, proč tahle značka? To, zaprvé se mi ty auta vždycky líbily, protože mají takový svůj svébytej uh, design, to auto okamžitě poznáš, že je Volvo. Což dneska už moc automobilek nemá, protože hmm. ta uniformita těch aut se strašně jako... Chápu. Ta uniformita se strašně jako tak jako, vlastně nevíš, něco jede a teď vlastně neví, si to tohle, nebo tohle, toto tak ta koncernovost uh, taková, ale jsou značky, které to mají, že BMW poznáš, poznáš Mercedes a tak dále, to jsou, ale... Uh, prostě Volvo nějak vždycky, za uh, v určitém okamžiku, právě když se ti třeba i rodí děti, ale já jsem teda první Volvo měl už předtím, ale já v, v autě vlastně strávím za normálních okolností a hrozně moc času, mm -hmm. protože my cestujeme na ty, na ty koncerty a tak dále, takže jako já v autě opravdu najedu přes 30 000 kilometrů ročně, úplně běžně. Ano. A takže už jsem v určitém věku chtěl od toho auta, kromě samozřejmě dobrých jízdních vlastností, i pohodlí a bezpečnost. Mm -hmm. A v tomhle tom, to Volvo to splňuje strašně. A zároveň to není takový úplně běžný, to je další věc, která se mi na tom líbí. Mm -hmm. Že jasně, tak člověk, který se dost dostane do určitý, dobře, takže si jako můžeš dovolit jako lepší auto, tak můžeš sáhnout po BMW nebo Mercedesu nebo nebo Audi a jsou to určitě hezký auta. Ale vlastně je má jakoby více lidí. Ano, no, ano. Já jsem úplně původně jezdil sábem, Bylo jako moje první, moje mm, auto, který mm, jsem si koupil. Mm, mm. Byl Saab 900, což byl jako tehdy už taky skoro vlastně youngtimer. A byl jsem s tím strašně spokojený, pak jsem měl ještě 9. trojku, sába, ale pak se s, s firmou sáb stalo to, co stalo, to znamená, že ano. se vlastně v podstatě rozpadla. Ano. No ale já jsem chtěl zůstat u strašně kvalitních, perfektních, bezpečných aut, který právě mají určitý šmrnc ano. toho, že nevypadají úplně tradičně. No a tím pádem Volvo bylo jako jediná, jediná vlastně volba a podle mě jsou to absolutně fantastické auto a já mám třeba, teďka mám XC, 9, ne ne XC, mám V90 Cross Country a já to opravdu bez se všech jako regulí, říkám to absolutně vážně, považuji za nejkrásnější kombik v současnosti. Mm -hmm. ne, neexistuje podle mě hezčí kombík uh, mm -hmm. v současnosti. Uh, ale líbí se mi samozřejmě spoustu i jiných aut, mě se strašně líbí Jaguary, mm -hmm. uh, jak teda ty starý, tak si mi líbí nový, líbí se mi Range Rovery hrozně, teďka to jsou jako přitom jako inkluju spíš teda jako k vnitrozemským nebo k takhle k pevninským automobilkám, co se Evropy týče a, a k evropským jako takovým. Ale měl jsem od kluků právě z Volvo Průhonice, který zároveň má i Albion Cars, takže prodávají i Jaguary půjčený na víkend F-Type, což je hmm. vlastně teda jako sporták. A to je jako autosnů. Musím říct, že teď mám hmm. jako jedno autosnů, z těch jako nových a to je tohle. To bych mm -hmm. opravdu jako mm -hmm. jednou chtěl. A zároveň, ale já auto, auto, z těch věcí mám tak, že to auto stojí, kolik stojí a mm, dám takovýhle jako peníze za auto rád, ale jako za to primární auto, který musí mít nějaký jako smysl. Ano, ano. Takže dávat takový peníze za auto, který je vlastně jenom jako pro zábavu, mi prostě přijde na křesťanské a mm. to bych těch peněz musel mít opravdu strašně moc, jasně. abych to jako ne, ne, neřešil. Jasně, jasně. Ale, ale, je to autosnů, snů, je tohle, Jaguar F-Type, mm. ale v motorizaci 6 litr osmiválec. Mm. i když teda starýho Jaguara mám 12 válce, mám je radši osmiválce. Mají nejlepší zvuk, já mám hrozně rád zvuk osmiválce. Mm. No já jsem jenom rád, že jsi zmínil to jediný, tam si to slovíčko použil, a to je bezpečnost, já jsem se na to ptal schválně, protože speciálně Volvo nebo Saab byly spojovaný s tou bezpečností, mm -hmm. což dneska už se třelo. Dneska vlastně každý nový auto je bezpečný nějakým způsobem. No a mimochodem, když to se mi právě líbí, ono, to, nikdo, ono se tím, ta automobilka nechlubí, což je mm. právě ještě další hezká věc. Uh, Volvo už asi před nevím kolika lety přišlo s absolutně revoluční věcí. Řeklo nám jde opravdu o bezpečnost. Mm. A e, první krok jsme udělali to, že naše auta jsou prostě nejbezpečnější na světě. Jenomže řidiči našich aut nebudou v bezpečí do té doby, pokud i ty ostatní auta nebudou tak bezpeční jako Volvo. A dali naprosto zadarmo veškerý svoje know-how, mm. co se týče bezpečnosti aut, naprosto svobodně na internet, jakože to je mm. volně. Mm. Že to může mm. použít úplně kdo chce. Že jako uvolnili ty patenty. Hmm. To mi přijde úplně fantastický. To je hezký, no. To je právě ta věc, že máš třeba 1,5 miliardy, ale ty to dáš na hospic pro děti. Hmm. <laughs> jako teďka to udělali ten, že, ten šéf toho, to, k se mnou a Vím, vím, no. vím, no. Víš, že to jako, představ si, že, že třeba jeden miliardář je náš předseda vlády. Hmm. Nic takového neudělal. Pozor, já to po něm nechci. Prostě pokud si ty peníze vydělal poctivě, a si s těma dělá, co chce, ať si jako v nich třeba plave. To je jako celkem jedno. Hmm. Ale, ale je to úžasný, že jako se podělíš s těma lidma vokolo právě, nemyslíš jenom na sebe? No to mě přijde úplně fascinující. Mimochodem, uměl bys poskytnout první pomoc? Hele, člověče, teďka nedávno jsme o tom s manželkou strašně vedli hmm. řeč. Uh, z, z, protože jsme v covidu, tak to zatím jinak nejde, takže jsme si docela pečlivě zkoukli na internetu, existuje takový poměrně profesionální mm. uh, jakoby seriál takových jako asi pětiminutových videí, uh, jak teda hlavně dávat mm. teda první pomoc dítěti různých věků a v různých příležitostech, jako to nevím, spolknutí kostičky až po, nevím třeba spadnutí ze stromu. Ale e, moje žena už to měla domluvený, ale teď to vládní nařízení zařízli tady na, na, na kurz první, první pomoci a já až to půjde, půjdu určitě taky. Mm -hmm. Je to fakt dobrá věc. Super. Mimochodem, za mých mladých let se to vyučovalo částečně ve škole. Vůbec bych se tomu nebránil navrátit to zpátky. Mimochodem vůbec by se hodil takovej, ono to má takový pejorativní nádech pro lidi naší generace, občanská výchova. Protože to nebyla občanská výchova, ale brutální prostě Jasně. vlastně propaganda z růdního komunistického hnusného režimu. Ale myslím si, že by takovýhle předmět českým školám vůbec neškodil, ve kterém by se mimochodem mohlo vyučovat třeba například, to, to jsem taky pochopil z pár Srazu na Facebooku třeba s obdivovateli Oše Zemana nebo Andreje Babiše, že ty lidi třeba vůbec nevědí, jakým způsobem funguje náš, náš parlamentní systém. Nebo třeba vůbec nevědí, jakým způsobem funguje třeba systém v Evropské unii. Hmm. Takže si pak logicky můžou klidně myslet, když jim to nějaký hej na nakuká, že jsme třeba řízení nějakým bruselem, aniž by vůbec vlastně věděli, jak tyhle ty ty mechanismy no, fungují. Eh, takže tohle to všechno společně třeba například. Eh, s má první pomoci by vůbec nebyl špatný jakoby, předmět. A ještě bych k tomu dal finanční gramotnost. Hmm. Matěj, prosím tě, úplně poslední otázka. Ano. Jo, slibuju. Uh, a ptám se tě na ní po druhé za dobu, co se známe, ale uplynul nějaký čas, takže možná se na to díváš trošku jinak. Co se ti vybaví, když se řekne svědomí? No, ideálně je čistý, no. Ale to, ten život přináší spoustu věcí a určitě je lepší nedostat se do situace, kdy, kdy to svědomí nemůžeš mít čistý. Hmm. Děkuju. Já děkuju. Matěj, Bylo to příjemný. děkuju, že Tělo jsi dvě hodiny, ale to uteklo, no. to je, je hrozný. Děkuju, děkuju, že jsi přijel a, a máme přes dvě hodiny. Hmm. Takže krásný. Loučím tak se. Hodně. Děkuju, vypínám kameru. Díky, čau.